Vážené dámy, pánové, krásný podvečer. Já vás poprosím, usaďte se, vemte si, co potřebujete, pomaličku začneme. Srdečně vás vítám na dalších z debat Pravého břehu Institutu Petra Fialy, který tentokrát spoluorganizují ještě mladí ODS a také mladí konzervativci. Mé jméno je Kateřina Hloušková a budu vás dnešním podvečerem provázet. Téma znáte, Putinova válka zblízka, téma velmi atraktivní, bohužel, ale také si uvědomuju, jak strašně silné a smutné. Vím, že to nebude úplně jednoduchý podvečer, válka je vždycky také neštěstí, je to ztráta nadějí, je to bolest a informovat o ní je vždycky velmi taková tenká hrana mezi tím, co je nezbytná informace, co už je pronikání do soukromí, které je bolestivé. Já doufám, že se nám podaří udržet tu správnou stranu, respektive nepochybuji o tom, protože vím, že mám výborné hosty, kteří tady právě i tuto rovinu respektují a já jsem za to moc ráda. Samozřejmě vy je patrně znáte, ale já musím představit a uvedu vás i trošičku do větších souvislostí. Nejprve tady srdečně přivítám Matyáše Zrna. Ahoj Matyáši. Matyáše v posledních dnech vidíváte na obrazovkách CNN Prima News. Je válečným zpravodajem právě z Ukrajiny. Vrátil se, on nám řekne kdy, ale určitě říká před chvílí. Takže je to velice čerstvé. Matyáše ale asi také znáte z jeho jiných aktivit. Občanský institut, konzervativní noviny a pak jeho prostě novinářská práce pro jiná média než CNN Prima News. Jsem moc ráda, že si udělal čas a takhle vlastně rovnou z Ukrajiny za námi přijel. Moc ti za to děkuju. A druhý náš host, určitě vy, zvlášť Brňáci, ho jistě také znáte, Tom Schmid, politolog, historik, který působil na Fakultě sociálních studií. Tom je člověk, který je také zvyklý pohybovat se v oblastech, které nejsou jednoduché. Jeho oblastí zájmu jsou bezpečnostní studia a teritoriálně pak postsovětský prostor s důrazem na Kavkaz. Jeho studie o Kavkaze zrovna teď na pokračování vycházejí v kontextech a některé z těch kontextů jsou pak k dispozici i tady k zakoupení, takže i tady Kavkazu se můžeme trošku věnovat, i když samozřejmě naším hlavním zájmem je dnes Ukrajina. Ale Tomáš je tady ještě i v takové dvojroli. Jeho milá žena, kterou zde také srdečně vítám, dobrý večer, Sašo, je Ukrajinka, bohužel z oblasti, která je velice exponovaná, její rodina je z Doněcku. Z Doněcku se přestěhovali do Mariupolu a myslím, že už jen když se řeknou názvy těchto dvou měst, tak si asi umíme představit, že to není jednoduché. Takže válka zblízka a bude zblízka jak z té oblasti informační a novinářské, tak tedy i osobní a expertní. Tolik takový krátký úvod, který byl nezbytný a já už teď se dám do prvních otázek. Asi se automaticky nabízí teda první na Matyáše, když říká, že rovnou přijel. Takže kdy jsi se vrátil a kolikrát jsi vlastně na Ukrajině byl a v kterých oblastech? Tak ještě jednou děkuji za pozvání a zároveň všem vřele doporučuji, když jsi zmínila ty kontexty, tak to já považuji za nejlepší takovou reví, trošku intelektuálnější, ale ne až úplně, takže i já jsem schopen to přečíst. A dokonce občas i ty kulturní články, kde obvykle trpím, tak tam jako v kontextech nějakým zvláštním zázrakem se vám daří. To je spíš tady na Františka možná koukat. Dokonce i jsem schopen si přečíst nějaké eseje o výtvarném umění a architektuře a podobně. Takže já vřele doporučuji všem, kdo ještě třeba neznají, tak se podívat na reví kontexty a vzít si. No a k věci. Já jsem se vrátil asi před týdnem a byla to moje čtvrtá cesta na Ukrajinu. Celkem jsem teda na Ukrajině strávil něco mezi 3 a 4 měsíci. Ta první cesta byla do Kyjeva v době, kdy ještě jsem myslel, že jedu reportovat z nadcházející bitvy o Kyjev. Vždycky říkám, že jsme přijeli do Kyjeva vlakem ještě před Petrem Fialou a všemi ostatními, jako takový průzkumníci, protože my jsme přijeli tehdy autem do Lvova a protože tehdy
ta teritoriální obrana, což je jakási domobrana, měla checkpointy opravdu v každé vesnici, a to nejlépe dvakrát až třikrát, tak jet autem bylo tak na týden, tak jsme tehdy jeli vlakem. A musím říct, že už jenom to lvovské nádraží, to byly scény jak z Doktora Živaga, jo, kdy opravdu tisíce a tisíce lidí čekali venku před tím nádražím a čekali na jakýkoliv vlak, který jede kamkoliv z Ukrajiny. A upozorňuji, že to byly drtivé většině případů ženy a děti a čekali tam v těch příšerných mrazech, které tehdy na přelomu února a března panovaly. Já vždycky říkám, že jsem nikdy nezačal takovou zimu jako na Ukrajině. Mám vždycky na jazyku říct, že to je zima jak v Rusku, ale pak si uvědomím, že to nevhodné v tuto chvíli a dovedete si jako zhruba představit, co to bylo. Takže to byl Kyjev. No a následně to byly oblasti okolo Kyjeva, region Polesí, což je k běloruským hranicím, takové jako nekonečné lesy a louky a v nich ztracené vesničky, a to bylo tak obrovské, že tam ani jedna strana nebyla schopna udržet nějakou stálou bojovou linii, to znamená, že tam bylo třeba 30 kilometrů území nikoho, protože jednu vesnici drželi Ukrajinci a pak bylo 30 kilometrů lesů a další vesnici drželi Rusové. V tomto případě to byly Jakuti teda dokonce a přes ty lesy jako v noci třeba prchaly ženy, často i staré ženy s dětmi v situaci, kdy třeba už se jako to nedalo vydržet, nebo když jim Rusové třeba řekli, ať prostě okamžitě odejdou, že tam té vesnici nechtějí, a oni opravdu byli schopni jako v noci přejít 30-40 kilometrů v pantoflích, tak jak vyběhli z toho domu. My jsme tam byli třeba v situaci, kde oni opravdu přicházeli a teď je tam jako čekali vojáci, aby je převezli od nějaké první polňačky dál do nějakého sběrného centra. No a potom to byla v podstatě celá Ukrajina ve smyslu celé té frontové linie, to znamená od chersonské fronty, záporožské, i ten kousek dněpropetrovské oblasti, samozřejmě Donbas a charkovská oblast. Vždycky je to takový půlkruh po té východní Ukrajině, kterou člověk jako jede nejdřív tam a potom zpátky. Děkuji mockrát. To mé další otázka bude na tebe, tentokrát coby experta tady na tento prostor. My máme tendenci vnímat začátek války na Ukrajině minulý rok, 23. únor, ale nejsem sama, kdo se domnívá, že to bylo mnohem dřív. Já bych tě chtěla poprosit, jestli bys nás uvedl do té problematiky Doněcku, Luhansku, co se tam vlastně tehdy stalo, proč k tomu došlo, zkus nějak stručně popsat ty začátky od roku 2014. Děkuji za slovo. Skutečně velice stručně, protože to je jinak nesmírně dlouhý a spletitý příběh. Ale já osobně, a nejsem sám ani řekněme v té akademické sféře, který ten názor zastává, je ten, že skutečně rusko-ukrajinská válka začíná v roce 2014. A to, k čemu došlo v únoru 2022, tak je vlastně prudká reeskalace toho konfliktního příběhu, který se rodí někdy vlastně na přelomu let 2013-2014 a souvisí to vlastně s událostmi, které my známe pod těmi brandy, jako je Euromaidan a podobně, to znamená pro svržení toho Janukovyčova režimu po té, co on vlastně odmítl podepsat asociační dohodu s Evropskou unií. Nastaly protesty, že jo, proti kterým tehdy v Kyjevě velice tvrdě zasáhly ty speciální jednotky Běrkut, myslím, že se jmenuje, a Titan. Tam, pokud vím, tak padlo za oběd několik desítek demonstrantů, snad až přes to, což jako je obrovské číslo u takového typu politického násilí. Nicméně na to samozřejmě reagovali v té době, ono se to potom taky hodně změnilo, jo, ale v té době, řekněme, v úvozovkách tradičně proruské regiony na východě i o východě Ukrajiny, kde přišli s tím svým takzvaným antimajdanem, jo, a jakoby odmítali prostě instalaci té, jak on se jmenoval, Jaceňukovy vlády a tak dále. A postupem toho jara vlastně se začínají objevovat různé jako provokace, takové ty prostě akce, které bychom nazvali pod falešnou vlajkou, aby postupně nakonec různí
neznámí ozbrojenci, ale velice připomínající ty zelené mužičky, kteří, takzvané zelené mužičky, kteří vlastně pomohli anektovat Krym, a kdy to potom i později Vladimír Vladimirovič Putin přiznal, že to byli ruští vojáci, tak se jakoby podobné akce objevují na tom Donbase, ale nejenom na Donbase, tehdy to bylo i v Charkovské oblasti a podobně, kdy se snaží obsazovat různé prostě správní budovy, sídla policie a tak dále, neznámí ozbrojenci. Často to byli pravděpodobně skutečně ti takzvaní opolčenci, to znamená ti proruští ozbrojenci, kteří skutečně pocházeli z té dané oblasti, to znamená z Donbasu, z té Luhanské, Doněcké oblasti a podobně. Nicméně velice často, byť tam takovému výraznému přiznání z té ruské strany, jak u toho Krymu nedošlo, tak to samozřejmě byli příslušníci ruských speciálních sil, především, kteří pomáhali i nějakým způsobem formovat vlastně ty opolčenecké oddíly. Už pravděpodobně tehdy se tam objevují Wagnerovci, což ale tehdy také byla ještě trochu jiná. Jestli je to dneska skutečně už vlastně svým způsobem velká armáda složená do značné míry z prostě vězňů a lidí, kteří skutečně z těch odlehlejších chudých regionů Ruské federace se nechají verbovat za peníze, tak tehdy to ještě tam převažovali skutečně specialisté na násilí, jo, kteří jakoby měli za sebou výcvik. Často to byli prostě veteráni ruských speciálních sil, kteří a vůbec celý ten počátek té skupiny Wagner je do značné míry nejspíš nějaká krycí operace ruské vojenské rozvědky, která je, byť už správně zkrátka je GU, tak dodnes se používá to už ze sovětských dob vžité GRU. Jo, ale to je zase, během těch 8 let se to jakoby hodně mění, ten příběh. Ale tady to vlastně začíná nějakým tímto způsobem. Kdybych to měl nějak datovat, já mám pocit, že jakoby válka na Donbase, když si najdeme jako historici nějaké pěkné číslo, tak je polovina dubna, 15. duben 2014, kdy vlastně Turčinov tehdy vyhlašuje tu protiteroristickou operaci na Donbase a vlastně rozjíždí se ta vlastně válka na východní Ukrajině, která vlastně trvá, potom se třeba dramaticky snížila její intenzita, ale vlastně stále nějakým způsobem pokračuje. Já si, když už do toho vložím trochu těch osobních vzpomínek, když jsme s manželkou jeli v roce 2018, jestli se nepletu, do Mariupolu, ano 18, protože naše prostřední dcera byla ještě nemluvňátko, tak jsme několikrát takových těch vesnicích okolo Volnovachy, kde shodou okolností žijí tady především etničtí Řekové, tak jsme zažili jako dělostřeleckou palbu i prostě v dobách, kdy to prakticky nikoho nezajímalo, takže těm jako na té linii kontaktu pořád nějakým těm sporadickým, někdy více, někdy méně sporadickým přestřelkám docházelo, ale potom se tedy zásadně to jakoby reeskaluje tou masivní invazí, kterou tedy jsme zaznamenali, která odstartovala loni v únoru. Takže takhle ve stručnosti, kdybych to nějakým způsobem uvedl, tak bych asi volil tahle slova, co jsem zvolil. Jinak bychom o tom mohli mluvit třeba 5 hodin klidně. Děkuji, možná se k tomu ještě v různých fázích dostaneme. Matyáši, mě nesmírně zaujalo, asi si toho jako všiml více lidí, že ty jsi poprvé na Ukrajinu do Kyjeva přijel 5. března, takže 23. začne ten šok, který jsme všichni zažili, a ty jsi 5. března mířil do Kyjeva a mířil jsi tam s tím, že jsi chtěl být, vlastně chtěl jsi monitorovat situaci v obleženém Kyjevě. Myslím si, že přirozená reakce všech lidí byla v tuto chvíli dostat se z Kyjeva. Ty jsi jel tedy opačným směrem. Mě to asi nepřestane nikdy fascinovat. Mohl bys nám říct, co jsi myslel, to nám možná neříkej, ale měl jsi měl jsi prostě někoho, kdo ti třeba říkal, jako tak teď už fakt uteč, teď už tam nebuď, nebo je to pořád dobrý, tady tato cesta je otevřená, nebo jsi opravdu prostě, jak jsi to představoval, že ten Kyjev dopadne? Děkuji. To mám takový jeden příběh, já jsem ho konzultoval s takovým jedním tady naším americkým v uvozovkách styčným důstojníkem ze CNN International. Já jsem se ho jako ptal, jestli jako v případě, že bude hrozit, že Rusové úplně obklíčí Kyjev, a jakož my tam přijedeme bez auta, tak jestli bychom jako mohli jako naskočit do jejich auta. Načež on mě odkázal na nějakého hlavního bezpečnostního poradce CNN v Atlantě.
A ten, když jsem se mu dovolal, tak mi říkal, že chce mluvit teda jako s mým bezpečnostním poradcem, který tam se mnou pojede, aby to domluvili, jak to teda bude. Jo. Tak jsem musel vysvětlit, že nemáme auto, nemáme žádného samozřejmě bezpečnostního poradce a jedu tam já a kameraman. Jo. A oni tam samozřejmě jedou s týmem, který má nějakého bývalého důstojníka speciálních jednotek, který jako to všechno kontroluje, mají tam řidiče, který taky nějaký bývalý specoš, všichni samozřejmě mají kurzy první pomoci, všechno, jo, ovládají všechny prostředky spojení a tak dále. Ale, jo. Ale to pochopitelně si může dovolit jako někdo, kdo je řádově prostě stonásobně větší, bohatší a slavnější. Takže my jsme tam jeli teda s batohama a vlakem a jeli jsme tam s tím, že jdeme reportovat z bitvy o Kyjev. Domnívali jsme se takhle. Teď už víme, že v té době, že Rusové na to neměli začátkem března, aby vstoupili do města jako takového. Že už okolo toho 5. března asi bylo jasné, že jim dojde dech. Ale to samozřejmě v tu dobu nikdo nevěděl. Kyjev samotný bylo město, které se připravovalo na útok. Opravdu působilo jako takovým dystopickým dojmem. To město bylo, jednak z něj hodně lidí odjelo, nikdo neví přesně kolik. Jednak byly, všechno bylo zavřené. Jediné, co bylo otevřené, byly některé obchody s potravinami, takové jakoby centrálnější, takže třeba nevím, jeden z deseti. Jo. Byly otevřené lékárny, předtím byly největší fronty a to bylo všechno. A benzínové pumpy. Jo, a nic dalšího. Každých asi 200 metrů bylo kontrolní stanoviště, které bylo převážně hlídáno příslušníky teritoriální obrany, což znamenalo, že to ne vždy byly úplně profesionálové, někdy prostě to byly lidi, kteří drželi samopal poprvé v ruce a prakticky tam nebyl vůbec žádný provoz. A Kyjev v běžném mírovém životě, to je pulzující megapole, jako to je, si nedovedeme představit, to je trojnásobek Prahy. Jo. Tam přijet z jednoho konce na druhý, to je 3 hodiny. Jo. Obrovské bulváry, vlastně, kde jsou nekončící jako fronty aut. A teďka to bylo úplně vyprázdněné, žádná auta, žádní lidi na ulicích. Teď ještě jak byla ta zima velká a nebylo nikde, jako, no, nemohli jste si někde sednout na kafe, nic, takže tam jako opravdu ven šli lidi jenom, když šli pro základní potraviny nebo do lékárny. Takže to bylo, a všude se budovaly zákopy, budovaly se protitankové překážky, nejrůznější barikády. Já jsem někdy u toho trošku trpěl, protože někdy měli spíš psychologický efekt než skutečný. Ono vytvořit jako nějakou skutečnou jako obranou linii i v tom městě dá nějakou práci. Oni někdy s takovou jako lehkomyslností si mysleli, že jako když tam nahází pár pytlů od písku, takže to je nějaká obraná linie. Ale dělo se to tam s různou mírou jakoby intenzity po celém městě. Jo, a všude byli prostě ozbrojení lidé. Kdykoliv jste zastavili, vytáhli kameru, tak opravdu jako do 2 minut u vás někdo byl se zbraní a začal to s váma řešit. Jo. Tam byla neuvěřitelná v tu dobu jakoby špionománie, čemu se jako nesměju, protože jako to mělo důvody, ale člověk se opravdu cítil trošku jak někde v Severní Koreji, jo, protože skutečně jako vytáhli jste kameru a v tu chvíli vás někdo byl. Nutno říct, že to bylo vždycky v pohodě. Ten první týden byl horší. Ze všeho, co vím od jako kolegů, kteří už byli v Kyjevě, tak to opravdu jste mohli snadno skončit jako na zemi a mířil vám někdo na hlavu. U nás to vždycky proběhlo jakoby slušně a vlastně musím říct, že celou tu dobu i na všech těch checkpointech a podobně to vlastně na to jakoby v sobě všichni našli nějakou zvláštní formu sounáležitosti, takže ti vojáci nebo ozbrojenci na těch checkpointech se chovali slušně k těm lidem, lidi jim slušně odpovídali, všichni jakoby s takovým tím pochopením, oni chápete, že válka musí, oni, my to samozřejmě chápeme, žádný problém. Jo, že to bylo takové jako zvláštní, hlavně v zemi, kde historicky kontrolní stanoviště znamenalo, že musíte zaplatit policajtům, jo, tak to úplně vymizelo tohle z toho. Ukazuje to, jak to ohrožení jakoby semklo ten národ. No ale takže to bylo město sevřené strachem, ale i odhodláním a odhodláním bojovat.
My jsme tam bydleli v takových improvizovaných kasárnách jednoho praporu teritoriální obrany a to byli všechno kluci, kterým bylo prostě mezi 18 a 25. Drtivá většina z nich měla zbraň poprvé v ruce, bylo tam pár nějakých gruzínských instruktorů, kteří je něco učili, jo, ale jako představa, že by tihle kluci, kteří měli pár hodin nějakého výcviku, měli se vrhnout někam na frontu proti ruským výsadkářům, mě dost jakoby děsila, ale znova to ukazovalo tu míru odhodlání, kterou ti lidé v Kyjevě měli. Nakonec se ukázalo, že se té profesionální ukrajinské armádě, především té profesionální ukrajinské armádě, podařilo Rusy zastavit na těch přístupech k městu. Kyjev, pokud se podíváte na mapu, tak on má štěstí, že on je jakoby obklopen hlavně z té západní strany, odkud z Běloruska přes Černobyl vlastně přijížděla ta nekonečná ruská kolona, tak tam je pás lesů a řeka, že jo, vlastně Irpiní, že jo, řeka Irpiní, teda teče to Irpiní, to znamená, že tam máte jako ideální obranou linii a tam se podařilo ty Rusy zastavit, stejně jako se podařilo zastavit na západní straně směrem od Černihiva tam v Brovárech. Jo. Takže ono to postupně během té doby začala se ta situace nějak relaxovat, a zákaz vycházení byl snad od 5 hodin, pak od 6, pak od 7, jo, pak se bylo to trošičku, když si vzpomenete na lockdown a jak se to pak jako, jo, pak se objeví první někdo, kdo prodává to kafe z toho okýnka, jo, pak se otevře první nějaký stánek, tak úplně stejně to bylo v Kyjevě, jo, takže pak nějak se to jako začínalo postupně probouzet to město k tomu životu, někde se objevil někdo venku, aspoň prodával nějaký klobásy, přijel někdo z venkova a podobně, no a to město začalo trošku žít a samozřejmě zlomilo se to tím stažením Rusů na přelomu března a dubna vlastně od Kyjeva z celé kyjevské, sumské a černigivské oblasti. Děkuji. Tome, ty jsi specialista na Kavkaz, na postsovětské oblasti a protože znám tvoje práce, tak vím, co si o tom myslíš, ale možná neví ostatní. Prostě Ukrajina není jediná, kam Rusové takhle prostě vlastně uměle, nebo samozřejmě uměle, to je ta míra umělosti, je sporná, ale prostě vytvořili problém, který pak se rozhodli řešit na Kavkaze, Azerbajdžán, Gruzie, Arménie, je to velice podobné. Také jsou tam oblasti, které oni vlastně jakoby hájí, kde prostě jsou etničtí Rusové. Čekal jsi, že se Ukrajina takhle, že se to tam takhle eskaluje, nebo si také patřil mezi ty, kteří si mysleli, že prostě ta salámová metoda postupných kroků, že prostě bude i na Ukrajině? Já osobně jsem si myslel, že jako vnímal jsem všechny ty události, které se odehrávaly v těch týdnech, měsících před tou velkou invazí, že to je něco, jakoby, něco trošičku závažnějšího, asi většího, než vůbec i hlavně díky tomu, jak ta Ukrajina je veliká lidnata oproti třeba Gruzii, Arménii, Azerbajdžánu, to je jakoby nesrovnatelně samozřejmě větší země a tak dále, ale já jsem byl osobně přesvědčen o tom, že se budou koncentrovat pouze vlastně na suchozemské propojení s Krymem. Jo, Krym s Ruskou federací, to znamená ten Mariupol, to Azovské pobřeží. To, že se rozkročí tehdy v tom únoru tak jako široce a budou točit i na ten Kyjev a okolo Charkova a podobně, a že k tomu bude docházet i z Běloruska, tak to samozřejmě bylo jakoby jedna z těch variant, která byla ve hře a která se běžně v těch akademických i novinářských kurzích jako debatovala, ale málo kdo na ní sázel. A já jsem patřil k těm, kteří byli přesvědčeni, že k té invazi dojde, že to nebude malá invaze, ale že se bude koncentrovat vlastně směrem na Krym. Takže to, že potom se rozvinula i ta severní fronta a došlo vlastně k ohrožení toho skutečně 3,5 milionového, možná v aglomeraci ještě i více Kyjeva, tak tady tu jakoby nejmasštábnější variantu, tak tu jsem považoval za méně pravděpodobnou. Tu můžu něco doplnit. Já bych jako cynicky bych řekl, že je to jako skoro dobře. Protože kdyby oni postupovali tou salámovou metodou,
no tak kdo ze Západu by riskoval to úplné zpřetrhání svazku s Ruskem a tak masivní podporu Ukrajiny někde kvůli tomu, že Putin posune frontu o nějaké další nikomu nic neříkající město někde na Donbase. Kdyby šel tou salámovou metodou, tak si myslím, že by to byla podobně jako polovičatá reakce, jako byla v případě Krymu. A to, že se rozhodl jít na plný pecky na Kyjev, tak nedal nikomu možnost jako hledat nějakou výmluvu, jak z toho vycouvat, jak se nepřipojit k sankcím, jak nepodporovat Ukrajinu. Takže jako z hlediska Ukrajinců, a já si navíc myslím, to opět cynicky, ale že jako tohle byla válka, která jednoho dne Ukrajince čekala. Že Rusové se nikdy nesmířili s tím, a to je vlastně podstatou úplně veškeré téhle války. To není rozšiřování NATO, to není nic dalšího, než to, že Rusové se nesmířili s tím, že Ukrajinci chtějí být samostatným, nezávislým národem a nikoliv jenom nějakým zábavným, folklorním kmenem součástí jako velkého ruského národa. A bohužel, protože Rusové jsou Rusové, tak jako asi nebyla nikdy jiná možnost, než si tu vlastní národní a státní svébytnost vydobít tak, jak to bohužel často bývá a jak celá řada národů do historie musela mít, to znamená pomocí zbraní a za bohužel jako velice, velice velkých obětí. Já bych možná na to taky jenom spíš, já s tím jako souhlasím o tom, není to jako polemika, je to jenom doplnění. Já osobně si tedy myslím, že tam ještě samozřejmě nesmířili se. Naprosto souhlasím s tím, že nějaký ten malorus v tom jejich pojetí jako s nimi nechce být a nějak se jim jako vzdaluje někam směrem pryč, směrem na ten Západ, to je jedna věc. Ale druhá věc je také to, že tam je naprosto, a to jsem říkal od začátku, když jsem chodil po těch besedách loni, který byla celá řada, vždycky, myslím, že jsem to i dokonce pro pravý břeh napsal v jednom textu, že to je taky naprosto jakoby jasný geopolitický, jakoby imperiální, velmocenský krok, protože když jenom pohledem na tu mapu, tak chceli být Ukrajina, Rusko, skutečně eurazijskou velmocí, tak tu Ukrajinu prostě potřebuje. Jo, protože bez té Ukrajiny se stává velmocí jenom azijskou. To je ta dráha jako do té Evropy, včetně samozřejmě toho Černomoří, které má pro Rusy jako historicky jako úplně fatální rozměr, protože to je jediná cesta do teplý moří. Možná se to časem díky klimatické změně změní, že se otevře ta arktická cesta, ale po staletí prostě Černé moře je jediná smysluplná cesta do teplý moří a ještě ty nešťastné úžiny ovládá prostě historický rival Turecko. Takže i tady tento rozměr, ten geopolitický kalkul tam je naprosto zřejmý a ještě bych doplnil k tomu, jo, cynicky, ono, je to dobře. A přesto všechno, že to rozjeli ti Rusové skutečně to invazí v tak velké míře, tak stejně ještě to uvědomění na tom Západě není zdaleka tak jako úplné totální prozření, to jsme se s Kateřinou tady chviličku bavili ještě, než to začalo třeba i v případě jako německých reakcí na to. Pořád mám jakoby důvodné podezření, že celá řada těch evropských politiků furt jako nějak čeká na tu příležitost, kdy to zase právě jak v duchu té salámové metody nějakým způsobem kompromisně přece jenom nějak bychom se s tím Ruskem měli dohodnout. Ono by to mělo nějak skončit, že jo, tu infrastrukturu tady máme vybudovanou, ono je to jako, ono to nějak jako, ať to prostě dopadne tak, aby jsme z tomu, a to velice často se objevuje, nechme z toho Rusko víc ze ctí. Pořád tady ta jako, to je pro mě naivní, jako naivní, nechme z toho Rusko víc ze ctí. Jenom ještě ta poznámka k tomu termínu malorus, jo, to ne všichni možná jako vědí, že to je historický, jakoby ruské označení Ukrajinců jsou malorusové, jo, jakože to je takový jako podkmen ruského národa, ostatně i řada českých obrozenců takhle označovala Ukrajince jako malorusy. Děkuji, to mám radost, že se to takhle, že si takhle předáváte slovo a doplňujete se, to je výborný. Já položím další otázku, osobnější a více zaměřenou na každodennost ukrajinskou. Vím, Matyáši, že jsi byl svědkem vlastně příjezdu těch humanitárních koridorů právě z oblasti Irpině, Buči, a něco málo bylo vidět tady i na sítích v televizi. Mě
mimořádně překvapilo. My máme neustále, Češi mají takovou romantickou představu o Ukrajincích, takovou trošku, vidíme je opravdu, já nevím, no, prostě vidíme tu západní Ukrajinu jako takovou romantickou, romantické místo k dovolené, ale ti lidé, kteří utíkali z Buči, to byla podle mě střední a vyšší vrstva a určitě to nebyli lidé, kteří by jakýmkoliv způsobem očekávali, že prostě přijdou o své domovy a že jejich prostě velmi pěkné domy a velmi pěkné prostě činžáky, evidentně nové, prostě budou zničeny. Tak mohl bys k tomu něco, nějaký postřeh? Takhle, úplně obecně nejdřív vlastně Ukrajina, pokud máte takový ten jako přesně tu barvotiskovou představu, že to jsou ty děrevně, ty jako dřevěné domky a babičky tam chodí v šátku a všude jsou rozbité silnice, taky to takhle někde na venkově vypadá, ale když jste ve městech, tak to je jako zas tak zásadní rozdíl oproti České republice nevidíte. A popravě řečeno i na tom venkově, řekněme, ten standard života se nějak zásadně neliší. Jako liší se to v těch cestách. Jo? To skutečně musím říct, jako, že to prostě když tady někde v Čechách vedete do Výmolu, tak je to tragédie s autem a v Ukrajině si to ani nevšimnete. Jo? To je jako... No, musím říct, že i tak, jako to je. Ne, ale ukrajinská vesnice má elektřinu, každý má jako doma záchod, tekoucí vodu a tak dále. Já jsem jel se zpravodajem polské televize jednou přes vlastně půlku Ukrajiny tam a zpět a on byl předtím 5 let zpravodajem v Rusku a jak jsem se optal, tak jak bys to porovnal, jo? Ukrajinská vesnice, ruská, víme, že Rusko je bohatší, v minulosti hodně Ukrajinců chodili pracovat do Ruska a on říkal, no jo, chodilo, ale chodili jako do Rostova a do Moskvy, do Petrohradu a podobně, ale jako venkov, jo, vyjedete 100 kilometrů za Moskvu a jste prostě v 19. století. To se s Ukrajinou nedá srovnat. Jo. Na Ukrajině jako ten domek se vám po každé na jaře jako neponoří do bláta a záchod tam není jako venku někde 100 metrů od baráku suchej. Na Ukrajině jako v těch domcích máte jakoby většinou běžný standard bydlení, na jaký jste zvyklí ze západu, i když samozřejmě ten domek jeho vypadá celá trošku hůř nebo podobně, ale v zásadě tam žijete velice podobně. A mimochodem ty záběry ruských vojáků, kteří vnikali třeba do těch bytů v Irpini a v Buči a ti majitelé měli ještě puštěné ty domácí bezpečnostní kamery, takže to sledovali a tam je třeba jeden legendární, kdy ty buriati tam vlezou a vidějí tam na stole Nutellu a říkají, ty vole, Nutella, oni mají Nutellu, jo. Jo, takže to je, musíme si uvědomit, jako odkud se rekrutuje gro ruské armády. Jo. To je z nějakého sociálního dna, to je jednak sociální dno jako celkově a pak je to jako regionální, řekněme, sociální dno, to znamená, jsou z oblastí, které jsou nejchudší a které jsou jako nejhůř, jsou na tom nejhůř z hlediska všech možných měřitelných ukazatelů od vzdělání, alkoholismu, vražednosti, rozvodovosti a tak podobně. Jo. Jako vynásobte most 10x. Jo. Takže, no a teď lidi z těchto z těch regionů Ruska, pro který ta armáda opravdu jako je neskutečný sociální vzestup, že si tam vydělají, já nevím, 3x víc, než kdyby dělat se učitele, pokud by někdo z nich byl učitel. A teď vejdu do Irpiny i Buči a Irpiny a Buča opravdu byly jakoby lepšíma, kvetoucíma a bujícíma předměstíma Kyjeva, jo, kde střední a vyšší střední vrstva si kupovala byty a stavěla domy. Takže opravdu, i když jsme pak byli na takovým jako posledním ukrajinským území před frontou a pak pomocí takových těch humanitárních koridorů se občas ta palba zastavila, nechali Rusové jako ty Ukrajince vyjet, že oni nasedli do aut, ty auta pomalovali jako nápisema lidi, děti, no, to stejně moc nepomáhalo, ale opravdu jako někteří byli prostřílený. A teď těch koridorech tam přijeli většinou je pak Ukrajinci usměrňovali na nějaký velký třeba parkoviště u nákupních center. Musím říct, že mě vlastně, i byla to jedna z věcí, kdy mě překvapila jakoby systematičnost a organizovanost Ukrajinců. Jo. Opět, Ukrajina nebyla asi stát, kdy bychom měli nějak v představě, že to je nějak, jako nějaký Švýcarsko, jo, že to všechno funguje organizovaně a podobně, ale ta válka, jako kdyby
těm lidem vrazila nějakou jako dávku adrenalinu do žil a oni všichni začali fungovat jakoby mnohem efektivněji než v míru. Takže tam to opravdu perfektně zorganizovaný. Jo, nebylo to jako, si to člověk pamatoval z Balkánu, nějaký jako kolony, který bezcílně bloudějí to. Tam přijeli, byli zkontrolovaní, aby tam nebyli nějaký mezi nima jako agenti, takže tam byli vojáci, policajti, tajná služba a zároveň připravený vývařovny. Jo, to opravdu mě bylo postaráno dobře. No já, když jsem s těma mluvil, tak vlastně bylo jednak vidět, že ty podle aut, že ty lidi se jako nemají špatně, že jsou nějaká střední nebo vyšší střední vrstva. Bylo to vidět podle oblečení, bylo to vidět podle chování, mluvy, ale musím říct, že tehdy jsem poprvé viděl opravdu lidi jako s děsem a hrůzou v očích, který zjevně si zažili teda opravdu jako traumata, kdy byli několik týdnů ve sklepeních, bez jako možnosti výjít ven, kdy to nad něma bouchalo, kdy jim schořili jich barák a kdy opravdu ten dům, na který, anebo byt, což jsou všechno takové ty věci, na které třeba 20 let pracujete a teď jako to budujete a zařizujete a všechno a teď to musíte jako v jednom okamžiku opustit a jste ještě rádi, že vůbec se vám to podaří opustit a s dvěma taškama naskočíte do auta a s dětma a často taky s pejskem, jo, to lidi si prostě vezmou sebou to a jedete a jste rádi, že se vám podařilo se dostat do bezpečí. Děkuji, to je přesně ta rovina, která jsem věděla, že pro mě bude dost obtížná. Tome, já už jsem naznačila, že máte osobní zkušenosti. Vím, že to asi není úplně jednoduché, ale můžeš se podělit vlastně o tu vaši rodinnou zkušenost? Manželčina teta, sestra mojí tchyně, se svým partnerem, pracovali jako policisté v Doněcku. No, když v roce 2014 došlo k těm událostem, které jsem tady lehce nastřelil, tak věrní přísaze zůstali jako na ukrajinské straně, odešli do Mariupolu, který zůstal pod kontrolou Ukrajiny, pod kontrolou Kyjeva. Natvrdo řečeno, ne, že by se o ně ten ukrajinský stát nějak zvlášť postaral, jo, takových příběhů, jako že ti uprchlíci z toho Donbasu, kteří směřovali do Kyjeva na západ, že by zažili nějaké jako vřelé přijetí a nějakou pomoc, která by se dala srovnat s tím, jak potom třeba ukrajinští uprchlíci, tak jak by to v civilizovaných společnostech mělo být skutečně, jim bylo pomáháno, ať už i třeba na tom západě Ukrajiny, ale spíše v zemích jako Polsko, Česká republika a podobně. Ale zůstali, prostě žili v tom Mariupolu, nějakých, že jo, po celou dobu od toho roku 2014. No a když se jakoby chystala ta invaze, tak jako docházelo i k nějaké komunikaci třeba z naší strany, ze strany manželky, že ta situace prostě nevypadá úplně ideálně, si prostě, jako, že u nás mají dveře otevřené a tak dále. Nicméně říct si nedali, jo, tchyně teda jako manželčina maminka ta přijela, ta byla v Kyjevě, ale jo, v ten moment. Ta přijela skutečně pár dní před začátkem té invaze, nicméně ta teta ze Slice zůstala v tom Mariupolu a nakonec to samozřejmě rozpilo do situace, že ve chvíli, kdy se jim vybil mobil, jo, když už jako nebyla možnost vlastně toho znovu nabití, té elektrické energie, tak my jsme ztratili s nima kontakt na nějakých 70 dní jsme vůbec nevěděli, co s nima je. Tam manželka každý den prostě procházela různé ty skupiny, prostě čety a tak dále, kde se jeho fotografie analyzovala a tak dále. Tam skutečně v určité fázi my jsme spíš asi už jako se smířovali s tím, že to nepřežili. Jo? Nicméně v tomto nám jako osud byl nakloněn a jim se to vlastně to mariupolské peklo tedy přežít podařilo. Spojili jsme se s nimi po nějakých tedy těch 70 dnech, pak samozřejmě nastala otázka, jak je evakuovat, jo, nějakým způsobem, když už tedy skutečně pochopili, že jako měli dát na nás a měli přijet sem. A samozřejmě byl zde ten problém, že oni byli policisté, jo, takže a projít filtraci, jo, protože tam už byla vlastně cesta jenom přes, jakoby, ty filtrační tábory v té Doněcké lidové republice a potažmo Luhanské a přes Rusko. A
To se nakonec nějakým způsobem podařilo, filtrací procházel vlastně jenom jakoby ten strejda, ten partner Tetin, a byl tam několik dní, nějak jako extra to nepopisoval, pochopil jsem, že jako to násilí, které tam na ně bylo pácháno, bylo asi takové jako únosné, jo, to si dostal přes zubu, když to řeknu lidově, ale nějakému, jako, nějakému mučení, nějakému, které by jako na něm zůstaly třeba nějaké výdelné stopy, tomu tam asi nedocházelo, pak jsme samozřejmě taky zapatřičné, jakoby nebylo to zadarmo v žádném případě, přes celé Rusko, vlastně na sever a přes pobaltské státy, jako projeli s nějakým člověkem, který se tady těmi převozy zabýval, a se mi pak vyzvedával tady ve Varšavě. Jo, takže v tomto ohledu to byl takový jako happy end, v tom smyslu slova oni jakoby nijak zásadně jako nebyli jako na tom zdravotně špatně, neměli žádná jako zranění. Nicméně jakoby, a já jsem jako už samozřejmě docházelo k nějakým jako rozhovorům o tom, co tam vlastně zažili, jak to bylo, tak samozřejmě těch 70 dní, co jsme o nich tedy nevěděli, tak v tom Mariupolu se skutečně to mám pocit, že snad Bohuš Pečínka, že jo, novinář taky jako v těchto kruzích dobře známý, označil Guernicu nové doby, tak ten Mariupol skutečně tedy byl takový jako opravdu první, pak následovali ty Buči, ale Buča zase přece jenom oproti tomu Mariupolu jsou to předměstí, jo, pro tu vyšší střední třídu. A ten Mariupol je město jak Brno, jo, pro představu, jo, zhruba dokonce znamenali čistě nominálně i o něco větší, nějaký přes 400 tisíc obyvatel, jo, takže tam jakoby se o tom dalo jakoby o té každodennosti, kterou oni tam zažívali, kterou oni tam prožívali vlastně v tom sklepě nebo v tom podjezdu, kde oni žili, kdy mě teda celkem utkvělo jakoby z těch rozhovorů s nimi v paměti to, že vlastně tam prakticky celý těch 70 dní, každých 24 hodin, každou minutu byla detonace. To znamená, neustálá detonace. Pořád slyšíte bombardování, pořád. Každou minutu něco bouchne, někdy blíž, někdy dál. Jo? Je obrovské samozřejmě riziko vylézat ven, jo? Jakoby už potom i díky snajperům a tak dále. A vy ven jste občas museli, že jo? Museli jste nějakým způsobem obstarávat minimálně pitnou vodu a tak dále. Jo? Ale neustále detonace, vy žijete, pořád padají na hlavu bomby. 70 dní, jo? V případě těch našich tedy příbuzných. Děkuji. Já se trošku posunu k dalšímu tématu, a sice, nevím, jestli mi to Matyáš potvrdí, ale patrně ano, my jsme si už někdy od války v zálivu vlastně zvykli sledovat tak trochu tu válku v televizi, že si večer zapneme zprávy, podíváme se, kdo se kam dostal, máme to všechno natočené, nějak to je takový teď jako zdál se být standard posledních let. Na Ukrajině je to jinak, nebo alespoň já to tak vnímám. Mám pocit, že těch záběrů je málo, zpívají většinou poměrně s odstupem. Je to jenom můj dojem, nebo je to něco, co mi potvrdíš, Matyáši? Ty záběry často jsou, ale jsou od vojáků, kteří se natáčí na ten bodycam, že jo, na GoPro kameru, kterou mají na helmě, nebo kterou mají prostě tady zastrčený mobil puštěný v neprůstřelné vestě. A dostanou se k nám samozřejmě jenom některý. Ukrajinci dokážou poměrně dobře, jako ukrajinské velení, jakoby filtrovat, co se k nám dostane, takže se dostávají spíše ty záběry, které ukazují úspěchy ukrajinské armády v boji proti teda ruským okupantům, a samozřejmě ty bohužel také mnohé případy neúspěchů se nám neukáží, a to potom někde vytváří trošku iluzorní obraz situace a možná trošku nereálné očekávání. No a co se týká novinářů, tak takhle ono obecně takové ty zlaté časy válečné žurnalistiky, kdy ti novináři jako celá za války ve Vietnamu mohli naskočit do kteréhokoliv vrtulníku a odletět s jakoukoliv jednotkou do akce a tam si být, jak dlouho chtěli, tak ty už jakoby skončili i ti jakoby embedded, že ti přičlenění žurnalisté celá za války v zálivu nebo za druhé války v zálivu,
tak byli často, tak jsou už pod nějakou kontrolou, jasně si jim řekne, co můžou, co nemůžou. Hrozím, že když poruší ta pravidla, tak jim seberou akreditaci a nedostanou se už na tu frontu. Takže to je už trošku něco jiného. Zase trošku něco jiného byly konflikty na Balkáně nebo na Kavkaze, kde to vždycky záleželo. Já říkám, že v Bosně vás na každém checkpointu velitel mohl buď nechat zastřelit, nebo pohostit rakií a zapíchnout jehně a nechat vás řídit tank, jo, třeba. Prostě záleželo absolutně na jako nějaký libovůli. Ukrajinci ty v tom mají relativně systém, opět jako až bych řekl k mému překvapení, kdy především musíte mít jako akreditaci, jak to je ještě celkem pochopitelné, vojenskou, a potom se v zásadě snaží ten přístup novinářů na frontu limitovat. Snaží se to jednak ze zhora a jednak se o to snaží každý konkrétní velitel, protože každý velitel praporu nebo brigády, tak když mu řeknou, že tam může přijít někam na první linii, ale já se Ukrajinci říkají na nultou, jo, oni říkají na nulu, nějaký novinář, tak teď to jako si řekne, no tak dobrý, proběhne to dobře, nic se nestane, udělá se reportáž, co z toho mám? No nic, no. Době propadne to špatně, zahraniční novinář bude u mě zraněný nebo nedej bože zastřelený, co z toho budu mít? Průser. Jo. Takže jak budete reagovat? A nezapomeňte, kdo znáte Černé barony, legendární věta a hlavně žádné mimoriádné události, jak říkal major Terasky, tak ta platí v každé armádě naprosto jako bez výjimky. Takže každý takový novinář znamená potenciální mimoriádnou událost. Jo. Takže to samozřejmě nechcete. Takže to se řeší buď tak, že ty západní štáby, které tam mají na místě, jak to má celá Česká televize, má jakoby svého takzvaného fixéra, to je jako nějaký místní zaměstnanec, který se vyzná, domlouvá to a vy pak přijedete a už to máte jakoby domluveno. No. Ty zahraniční štáby, těch lidí mají hodně a mají, a já jako si myslím, že někdy se to řeší i nějakým, jako, nějakým všimným, jo, který ten fixer třeba může dát nějakému tomu jako veliteli za to, že tam nechají natáčet. No. Pak samozřejmě jsme žebrota jako my, který tam přijedeme a nemáme ani fixera, ani na všimné, takže my musíme to dělat stylem, který teda dělám od svých mladých let na Balkáně, neboli dobrý den, nemáte trochu vody, já mám takový hlad, že bych u vás přespal. Že jo? Takže se jako musíte s někým zkamarádit, ideálně s těma vojákama třeba jako někde, říkajte, tady už není kde bydlet, nechte nás u sebe v té jako cimře, kde jste, kterou jste prostě zrekvírovali, a on, jakmile se s někým trošku seznámíte, tak jo, už se přestanou druhý den jako bát tý kamery a už je to, opak, už je to jakoby lepší. Jo? A vlastně si jako děláte nějaký kontakty, vazby, my to samozřejmě podporujeme tím, že my tam jako ty lidi, o kterých třeba natáčíme, a když potom něco potřebujou, tak já dělám takový sbírky, kterýma jim potom přivezeme příště drony nebo termovize nebo podobné věci, co potřebujou, takže se snažíme jako nepřijet ani s prázdnou. A to potom jako pomáhá a vlastně někdy se pak najednou stane, že samozřejmě široká slovanská duše jako existuje, že se dostanete jako k věcem, který vlastně jako by normálně nebyly vůbec možný. Jo. Klasický příklad, já teď, když jsem byl na Ukrajině, tak nám se podařily dvě takové jako větší věci. Jednou natočit jako celý den s dělostřeleckou baterií přímo v akci s americkýma houfnicema M777, což je to nejmodernější mezi houfnicemi, jak by řekli v legendárním pořadu Jistě, pane premiére, kdybyste měl možnost jít v obchodním domě do oddělení houfnic, vybral byste si M777, takže to je jako, to neukazují jen tak někomu, to zatím za rok vlastně nasazení natočilo 4 jako velký, opravdu velký zahraniční štáby, a taky jsme natočili český raketomet RM70 Vampír, což byla akce, kterou jako s kterou pomáhala přímo paní ministrině Černochová, domlouvala se to přes náměstky ministra obrany a přesto to trvalo jako měsíce a bylo to jako neuvěřitelně jako náročný, bolestný proces, kdy opravdu se člověk uvědomil, že jako sovětská mentalita úplně nevymizela z Ukrajiny, jo, že tam by si opravdu Kafka s Gogolem mohli plácnout a napsat společný jako román o tom, jak jsme se snažili natočit český raketomet, to bylo neuvěřitelně náročný. Ale zároveň s těma houfnicema to bylo prostě tak, že nám nějaký náš kamarád zavolal, že vlastně jeho kamarád velí praporu na frontě, že ať mu zavoláme, a on řekl, jo, tak přijďte, tak jsme přijeli, on nás tam vrazil,
jako do cimry s 20 dělostřelcema a řekl, že s nima můžeme být, jak dlouho chceme. A vůbec po nás nikdo nic nechtěl, nikdo nic nekontroloval, se nepodíval ani na doklady, jo, na nic. A my jsme tam prostě trávili 2 dny s dělostřelcema. Jo. Takže je to, je to o náhodě, je to o štěstí, je to o nějakých kontaktech a je to o tom, že na to musíte mít čas. Není to, že někam přijedete a máte 2 hodiny na to, abyste natočili reportáž. Musíte prostě počítat s tím, že ty věci nejdou hned, že to trvá, ale že když máte trpělivost, tak se nakonec jako může podařit něco opravdu dobrýho. Děkuji. Já si vzpomínám ještě za dob hlubokého míru na Ukrajině, kdy i tehdy bylo poměrně, nebo nepoměrně, prostě nesměli se natáčet letiště, metro. Já jsem si udělala pár fotek v Charkově a vytáhli mě z letadla, donutili mě je všechny vymazat. Před každým mostem jako na Ukrajině i v míru jako je budka, kde stojí voják a hlídá ho, jo. To prostě jo, fotit na nádraží, jo, nemožný, jo. Skutečně jak kdybyste byli v 50. letech tady. Ano, mám přesně tu zkušenost jako vyfotit v Moskvě metro, které jako je fakt krásné. Já jsem si ho chtěla vyfotit, protože jsou tam prostě Dejneka a další jako velmi významní umělci. Tak jsem byla odvedena tam k tomu děžurnému metru, musela jsem to taky vymazat, nemám nic. To by byl můj dotaz na Toma. Tome, proč vlastně toto na té Ukrajině jakoby zůstalo opravdu taková ta mentalita, kterou skutečně asi známe z těch 50. let, že prostě silnice je strategický objekt a pokud vyfotíš silnici, tak nevím, co se vlastně stane. Já s tím mám celkem dost podobné zkušenosti, třeba ze svého terénního výzkumu na Kavkaze a podobně, takže víceméně to můžu potvrdit, ale úplně stejné to třeba v Iránu. Jo, že to v celé řadě jakoby nesvobodných zemí, kde hrají velmi důležitou roli, kde je nějaké jakoby atmosféra prostě vnějšího ohrožení a kde hrají velmi důležitou roli ozbrojené síly a represivní složky, tak prostě takhle bývá. Nicméně já jsem si třeba moskevské metro tedy jako vyfotit dokázal, ale je pravda, že jsem na to měl rok tehdy v té Moskvě, takže různě. Některé skutečně, některé ty stanice, hlavně těch starých stylinů, to máte jako koncertní sály, jako to je jako opravdu zajímavé, ne že ne. Ale ta mentalita, já osobně si myslím, nebo spíš se kloním té interpretaci, že to je důsledek stalinismu. Jo, že to je důsledek stalinské éry, která byla relativně dlouhá. Jo, i když to budeme počítat až od té druhé revoluce, v tom takzvané druhé revoluce v tom roce 1929, tak on byl u moci prakticky čtvrt století. Jo, máte nějaké 24 let, než zemřel, že jo, v roce 53. A to byla skutečně, hlavně ta 30. léta tedy, a pak druhá světová válka, jo, tak to máme skutečně jako dobu, která se vrila prostě do té mentality a pak se to přineslo i k nám tedy do těch jako 50. let, tady ten stalinský bolševismus, kdy jako vojenské tajemství, jo, státní tajemství, strategický oběd, což mohlo být cokoliv a hlavně nic z toho neporuší, protože nikdy nevím, jestli mi neudá vlastní syn třeba. Že jo? To jako by ta atmosféra těch 30. let se tak jako hluboce vrila, to by možná tady pan doktor, který říká vlastně zkoumá ten stres na této úrovni, jestli vlastně to, jakoby, jestli to není až nějak, jakoby, to nemá nějaké transgenerační, já to samozřejmě nedokážu posoudit, jo? Protože nejsem neurolog, nejsem lékař, nějaký transgenerační prostě přesun, že to je skutečně, a není, je to jak v Rusku, tak v Arménii, tak v Gruzii, tak v Azerbajdžánu, tak na Ukrajině, co jsou země, které tady já, ty postsovětské, s kterými mám nějaké dlouhodobější zkušenosti. Takže já to přičítám prostě tady tomu čtvrtstoletí té profizlované stalinské jakoby krutovlády, kdy navíc ještě vlastně byla to, jakoby to fatální ohrožení celého toho státu v podobě tedy toho nacistického vpádu a té druhé světové války, kdy tam skutečně chybělo pár kilometrů, aby ta Moskva padla a od té doby, a já třeba, když jsem jako dělal rozhovory ohledně těch severokavkazských konfliktů, mně se nějakým způsobem podařilo dostat třeba i k vojákům, to se mě podařilo přes, jako k ruským federálům, jo, přes sportovní prostředí, tak jako tak široká slovanská duše, takové jakoby velmi příjemné popovídání, ale o určitých tématech to prostě absolutně nemělo cenu, protože to prostě, a o tom já mluvit nebudu. Jo, co jsi špion, nebo co? Jo, to byla vždycky taková ta otázka. A přitom člověk by to řekl, že to byla jako banální otázka. Ne, jo, velmi, velmi, velmi jako zakořeněná skutečně mentalita. Jo.
To je hrozně jako vtipný, že to všechno v době, kde existují Google mapy, kde si můžete jako najet všude, jo, ale to jsou neprůstřelný ty lidi, prostě není možný, jako nemůžete natočit nic, jo. A v tom Kyjevě na začátku války opravdu, když jste si chtěli natočit nebo vyfotit jako dva pytle s pískem na válící se na silnici, tak stejně jako přiběhl někdo a jako důrazně vám to se samopalem v ruce rozmluvil, jo, že bylo to úplně jako absurdní, ale fungovalo to tak. Ale k tomu podezírání, a jak jste říkal, proč se ptáš, jo, tak jsem si vzpomněl jeden cestopis ze střední Asie, a nevím, kde to je, jestli mezi Uzbekistánem a Turkmenistánem jsou, jako se mění, jsou časové zóny rozdílný. A ten člověk, co tam jako cestoval, nějaký český student, tak říkal, že čekal na té uzbecké straně a samozřejmě jako obvykle dlouho, byly tam velký hodiny na zdi a ty ukazovali, já nevím, celá půl čtvrtý, a tak on jak se nudil, tak chtěl, aby řeč nestala, tak řekl, no jo, a v Turkmenistánu už je půl pátý, že jo. A teď oni úplně stuhli, podívali se na ně a řekli, jak to víte. Jo. Takže tam jako nikdy nevíte, jako co způsobí nějakou podezřívavost. Jo. Děkuji. Ještě zůstaneme u tady té žurnalistiky a o snadnosti či nesnadnosti dostat se k informacím. Mě by zajímala i rovina, to je Matyáši, hlavně na tebe dotaz, taková ta rovina, řekněme až jako, nebude to znít hezky, takové až té hyenistické žurnalistiky, která se také někdy objevuje, kde máš ty takovou tu hranici, kdy prostě některé věci sice by asi vypadaly velmi zajímavě ve zpravodajství, ale už jsou prostě za hranou a prostě kameru sundám a nenatáčím. Nebo potkal ses s takovou situací, kdy jsi řekl, bylo by to výborný záběr, ale nebude. No, tak samozřejmě, jako novináři, jako jsme trošku hyeny, to je jako pravda, protože musíme přinášet ty situace, jaký jsou, a včetně situací, kde jakoby slušnému člověku slušilo spíše stát někde opodál, no. Ale záleží, jo, záleží na nějakým osobnostním nastavení. Třeba vím, Michal Kubal v ČT měl takovou na začátku války v Kyjeve reportáž z pohřbu nějakého zabitého dítěte a vlastně byl s celou rodinou celou dobu a podobně. A vlastně byla to hrozně jako silná reportáž, myslím, že ta moderátorka dokonce ve studiu snad začala plakat, když to uváděla. A to je vlastně jakoby přináší velice jako přesně tu situaci, ta traumata, tu hrůzu, která se tam děje. Ale zároveň musím říct, že sám mě by to bylo dost jako nepříjemný to dělat, čímž neříkám, že je špatný to dělat, jako naopak, ale jako já bych s tím jako měl nějaký jako problém, nějak bych se, přišel by mi to prostě blbý, jako mě baví někde točit prostě s vojákama, jak pouštějí drony nebo střílej z kanónu, jo, a to mi přijde, že je v pohodě, když každá rána s tou kanónou může někde zabít jako x desítek lidí, což zase nedochází mně úplně, když to točím, ale taková ta nějakým způsobem jako sdílet intimní bolest někoho, kdo prochází nějakým jako strašným obdobím, zemře mu někdo blízký, je zničený dům a tak podobně, tak jako mi nedělá úplně dobře, no. Někdy to jako natočíme, obvykle jsme točili s lidmi, který třeba již dům dostal zásah nebo podobně. Vlastně mě překvapilo, že to většinou brali docela tak jako, že vy můžete na tu kameru reagovat různým způsobem. Může to být pro vás takový jako terapeutický prostředek, do kterého se vypovídáte, to svoje trauma prožitý, anebo naopak prostředek jako nějaký boxovací pytel, do kterého to vybijete. Jo? Jako možná jste někdy viděli ve zprávách, že řeknou, co netočíte a tak dále. Jo? Lidi na to reagují různě. Překvapivě v drtivé většině případů na nás Ukrajinci, kteří měli ty situace typicky uprchlíci, museli uprchnout, rozbitý barák a podobně, tak vlastně spíš to chtěli a často to velice jakoby klidně a důstojně a jako racionálně popsali tu svou situaci. No. Ale když jsme ještě u toho jako hyenismu, tak faktem je, že v Kyjevě třeba jako byly situace, kdy jsem si prostě připadal blbě, jako když tam dopadne raketa na barák a teď tam všechny ty štáby, co v Kyjevě byly, tak samozřejmě se sjedou k tomu domu, jo, a teď tam každý jako točí, jako kdyby tam byl jenom ten barák, ale
mě už to pak nedalo a při živém vstupu jsem pak říkal, teď se podíváme tady okolo a tam je jako řada těch novinářů s těma kamerama jedna vedle druhý, který všechny jako točej to samý. Jo. Ale znova není to výtka, přinášej jako situaci, ukázku situace, jaká je, ale zároveň mi to přišlo trošku absurdní, když tam vidíte jako těch třeba 20 televizních štábů, který všechny jako natáčejí ten jeden barák, do kterého to padne. Jo. Protože v tom ten Kyjev to nebylo zase tak, že by to město vypadalo jako Drážďany v roce 45. Tam jako Rusové byli mimo dostřel dělostřelectva, jo, ten je zhruba 20 kilometrů, takže tam jenom občas dopadly nějaký jako řízený střely. Někdy na schvál, někdy bych řekl, že i omylem. A tak se tam ty štáby hned jako hrnuly. Jo. Pak najednou, když člověk projížděl nějakýma oblastma, kterýma ta fronta opravdu prošla a tam nezůstal kámen na kameni, tak pak jako už jedete a jedete pátou vesnicí, kde dnes byl jediný barák a už vlastně jo, ze začátku vyskočíte a natáčíte každý zničený barák a každý zničený tank, no a pak po půl hodině už jako jedete a už aha, další vesnice zničená, další 10 tanků, jo, už jo, vlastně otupíte jako každý v takovýhle situaci. Já jsem se podívala na hodiny. Neuvěřitelně to letí. Proto budu muset ze svých nachystaných otázek, abyste ještě vy také dostali prostor slevit. Nepoložím všechny, které jsem měla, ale tak rychlým pohledem do svých poznámek si myslím, že bychom měli probrat ještě minimálně jednu oblast, a sice oblast, která vlastně je sporná, těžko říct, co si o nich myslet, každý trošku jiný názor, a sice ukrajinský nacionalismus. A chtěla bych se vás zeptat, protože vím, že Tome, ty jsi vložně odborník tady na toto téma, chtěla bych, abys to nějakým způsobem nám popsal, přiblížil, Pluk Azov, různé ty fotbalové fanoušky, navíc na tebe prozradím, že jsi boxer, takže máš i blízko vlastně tady k těmto bojovým sportům. Vím, že někteří ti muži se tam právě rekrutovali tady i z těch bojových sportů, takže myslím, že jsi povolaná osoba, která by nám mohla popsat vlastně to pozadí tady toho ukrajinského nacionalismu, který budí vášně. Co se týče toho jako soudobého ukrajinského nacionalismu, který hodně budí vášně a budí, čím méně ti lidé jakoby jsou obeznámeni jakoby vůbec nějakým tím historickým pozadím, tak o to větší vášně do toho vkládají velice často. A ukrajinský nacionalismus samozřejmě existuje. Jo, jednoznačně existuje nacionalismus prakticky u každého národa, tím spíše u těch národů, které byly formovány tím takzvaným východním pojetím nacionalismu, takovým tím etnokulturním, jo, tím německojazyčním, vždycky ten národ byl spjat s určitou jako pokrevností, osudovostí, jo, jako už se jednou prostě narodíš jako Ukrajinec, tak si navždy Ukrajinec, prostě to už jako by, takové to potom to anglo-francouzské, to konstruktivistické pojetí je jiné než to primordiální východní. A ten ukrajinský nacionalismus, on se samozřejmě koncentruje z logiky věci spíše jako v těch středoukrajinských a západoukrajinských částech. Má hodně jakoby protiruské, protimoskevské, moskaly, že jo, protimoskevské vyznění a mnoho z těch hlavně těch jako té mladší generace těch ukrajinských nacionalistů, tak se opírá o to dědictví Stepana Bandery, přičemž samotný ten fenomén toho Stepana Bandery a banderovců je nesmírně složitý a komplexní, a takové to stotožňování jakoby Stepana Bandery a banderovců s nacismem a s nacistickým Německem je velice, velice nepřesné, bych řekl minimálně. Jo, Stepana Banderu považovat za nacistu je hloupost. Ostatně finální fázi druhé světové války strávil v Sachsenhausenu, jestli se nepletu. Jo, pak nakonec tady žil v německé emigraci, tady zabili ho agenti KGB v Míchově někdy v 50. letech. Jo, což ale zase samozřejmě nelze popírat skutečnost, že část těch jakoby ukrajinských odbojářů proti tomu sovětskému režimu zůstala, řekněme, pro nacistických i v době, kdy už pochopili, že ta hnědá barva není o nic přívětivější než ta rudá. A
moderních ukrajinských nacionalistů té mladé generace se opírají tady o ty, řekněme, až jakoby pronacistické, prohitlerovské nějaké kořeny, ale to není nic výjimečného. Jo, v kontextu střední, východní Evropy, Balkánu, podobně těch neonacistických skupin navázaných třeba na ty fotbalové fanoušky a podobně, existuje celá řada v Polsku, přičemž Polsko jakoby po vpádu nacistického Německa zažívalo možná nejhorší fázi svých dějin, že neměli jednoduché dějiny Poláci. Jo, podobně je to dokonce i na Balkáně, podobně to i tady v těch operetních skupinkách v České republice, kde se o nějakém skutečném fotbalovém chuligánství ani pořádně nedá hovořit, alespoň ne v současné době, tak část z nich je prostě navázaná tady na tyto kruhy a část tady těchto kruhů se samozřejmě zapojila i potom do toho skutečně jako ozbrojeného konfliktu. On, Matyáš Zrno, kterého já jsem úplně původně začal jakoby ve veřejném prostoru registrovat v souvislosti s Balkánem, tak určitě bude sám vědět, že když se formovaly různé ty polovojenské formace v kontextu jugoslávských válek, třeba ta asi jako nejproslulejší, nechválně tedy proslula, ta Arkanova banda, ty Arkanovi Tigrovi, ta srbská dobrovolecká armáda, tak to jádro bylo také tvořeno vlastně z fotbalových chuligánů Červené zvezdy Bělehrad, konkrétně ještě tedy v tomto jakoby případě klubu. Jo? A podobně, ostatně když probíhal ten Euromaidan, tak jakoby celá řada, jak v Kyjevě, tak i v Charkově, jak jsme se taky vlastně bavili, než to začalo, těch jakoby rvaček s těmi, řekněme, proruskými, promoskevskými skupinami, nebo vůbec těch jakoby konfliktů toho násilného typu, který pak začal přerůstat do toho ozbrojeného, tak byla vedena taky ze strany jakoby fotbalových chuligánů pro Dynama Kyjev, jo, a tak dále. A část tady těchto skupin začala jakoby formovat ty nebo připojovat se k těm různým dobrovolnickým praporům, které ukrajinským, jako prokyjevským, protože ještě byla pak celá řada takzvaných dobrovolnických praporů jako promoskevských, těch opolčeneckých, to jsou jakoby ještě dva jiné příběhy, kde taky mimochodem bojovníci proti nacismu a ukrajinským nacikům, celá řada z nich jsou ruští neonacisté, nebo byli ruští neonacisté, celá řada těch dobrovolnických takzvaných batalionů, které působili třeba v té první fázi té války na východní Ukrajině, to znamená v těch letech 14-15, tak mnozí z nich byli také neonacisté. Jo? Akorát, jo, že proti ukrajinskému neonacismu bojovali často ruští neonacisté. To tam jako bylo na obou stranách. A bylo to i na té ukrajinské. To není potřeba. Akorát samozřejmě vždycky tou ruskou a pro ruskou propagandou to bylo nesmírně zveličováno. A hlavně třeba ten batalion Azov, asi nejproslulejší, který, když vznikal, tak jakoby velká skupina těch původních členů měla také vazby tady na tu jakoby krajně pravicovou scénu, když by použil ten marešovský termín, na to fotbalové chuligánství a podobně, ale ten batalion Azov se nesmírně proměnili personálně během těch 8 let. Zprofesionalizoval se v tom, řekněme, vojenském smyslu slova do značné míry a takový ten jakoby skutečně chuligánský, subkulturní, trošku kriminogenní, bych řekl, jakoby pod tom v tom jakoby mizel postupně. Jo? Ti, co potom byli v tom Azovstalu, tak málo kdo z nich byl jakoby původně nějaký prostě chuligán, který v opilosti někde hajloval a vyvěšoval antisemické plakáty na fotbale, které mimochodem běžně prostě vidíte třeba v Polsku, že o členské zemi Evropské unie a Severoatlantické aliance, pokřik Jugoslávie není o nic jakoby kulturnější prostě než projevy těch ukrajinských nacionalistů a podobně, takže ve stručnosti bych chtěl říct, ano, ta linka je tam přítomná, byla tam přítomná, ale byla vždycky přeceňována a samozřejmě patřičně zveličována těmi proruskými kruhy, které absolutně zamlčovaly velký podíl ruských neonacistů na formování různých těch dobrovolnických praporů, které narušovaly teritoriální integritu Ukrajiny. No, tak já jsem rád na to navážu, protože já jsem shodou okolností osud zavál hned několika praporům, které patřily k tomu jako širšímu hnutí Azovu, takže to byl jako prapor teritoriální obrany Azov Kyjev, 98. prapor Azov Dnipro a tak dále. Takže jsem jako zažil
A já vždycky říkám, jako Azov, to je opravdu fotbal a kickbox. Jo. To je opravdu ty lidi, to je subkultura fotbalu, fotbalových chuligánů. Překvapilo mě, že ty chuligáni v této subkultuře se úplně nepohybují v Čechách, takže jsem jako neznal, ale tak moje je zjednodušená možná představa byla, že to je jako většinou parta pěkných křupanů. A tady to bylo takový, jakože co mezi nima byli jako advokát, nějaký člověk z PR-u, ajťák a tak dále, že to je jako širší, hlubší hnutí těch fotbalových fanoušků, než aby se dalo degradovat na pouhou partu nějakých idiotů, co si chtějí dát po fotbale jako do tržky. A taky, ačkoliv jako bezesporu měli takový jako hodně nacionalistický postoje, tak oni se vůbec neměli problém, že tam měli kamaráda třeba, co byl Tádžik, jo. Což, kdybyste byli jako v Moskvě nebo v Rusku u fotbalových fanoušků, no tak v Rusku u jakýkoliv nacionalistů někdo jde ze střední Asie, tak je někde na úrovni mezi jako hmyzem a potkanem, jo. Prostě absolutní jako rasismus v Rusku je mimořádně silný a ty tak znamená, že čorny, prostě ty Kavkazani a Středoazijci, tak těch Kavkazanů se aspoň trošku bojí, ale těma Středoazijcima jenom pohrdá, jo. A to tady jako není, jo. Tam může být někdo, kdo je Žid, kdo je Kavkazan, kdo je Tádžik, kdo je tmavej. Jo, mají prostě, domlouvali mi tam rozhovor s černošským poslancem ukrajinského parlamentu. Jo. Ten tam je jeden černoch, on tam přijel nějak rád basket, nebo co, to přesně nepamatuju, prostě černoch, poslanec ukrajinského parlamentu, ale je to prostě kámoš, protože se znají od někač posilovny. Jo. Že to je spíš ta jako taková ta maskulinní, sportovně fotbalová subkultura, samozřejmě doplňovaná těma runama a těma všelakýma prostě symbolama, jo, který asi kdyby se na ně pan doktor Mareš podíval, tak občas tam narazí na nějaký, který by se mu asi úplně nezdály, ale nejsem si jist, jak moc se jedná o nějaké jako hluboce sofistikovanou ideologii. A taky mi přišlo kolikrát, že kdyby tam se mezi nima objevili nějací čeští vlastenci z konce 19. století, tak by vlastně sam cítil jako ryba ve vodě, včetně třeba Sokolové se svým heslem ve zdravém těle zdravý duch, protože oni mají úplně takový jako kult jako fyzický připravenosti. Jo. Já si pamatuju jednoho třeba kamaráda, co je taky jako z Dnipra, Azovák, on říkal, no já jsem byl jazzovej jako trumpetista, jezdil jsem po světě, jo, pivko, marihuana, tohle. A pak jsem si uvědomil, že prostě takhle jako huntuju svoje tělo místo, abych ho využil pro národ a že musím, a od té doby prostě chodí do posilovny, jo, narostl, že jo, teď oni všichni prají stejně, mají ty vousy, vyholený, dlouhý vousy, ty Azováky poznáte prostě na stohonu. A že jako jsem-li dobrým příslušníkem národního společenství, tak prostě se musím zodpovědně chovat ke svému tělu a být silný a fyzicky připravený, abych mohl jako bojovat proti Rusům. Jo. Takže je to takové, vlastně přijde, že část Ukrajinců si vlastně prochází tím, čím si procházel každý národ v takovým tom období budování, který obvykle bylo v době nějakého ohrožení zvenku, ze vším jako až třeba komickým a někdy tragikomickým, co k tomu patří, ale ten jakoby neonacismus třeba je opravdu jako minimální a do značné míry často je to taková věc, no tak když prostě nám ty Rusové pořád to předhazujou, jo, a ty Němci byli tím jejich jako největším nepřítelem, no tak my si tady, já nevím, teď jsem viděl nějaký chlapci od dronu, tak si udělali nášivky jako Luftwaffe, no, tak jako to neznamená, že to jsou jako přesvědčený neonacisti, konec konců Luftwaffe se jmenuje současné německé letectvo. Jo. Já jsem samozřejmě jako říkal, že to není nejlepší nápad z hlediska PR, ale jo, prostě tak ty Rusy naštvem a dáme si tam Luftwaffe, no, tak si tady Luftwaffe, jo. Ale tak takhle jako je to dost často jako probíhá ten jakoby takzvaný neonacismus, přičemž jako uznávám, že samozřejmě i jako na Ukrajině, zvláště mezi jako klasika, tak pokud máte jako mladý kluky, který mají rádi armádu, vstoupit do armády, no tak tam máte vždycky procentuálně větší množství lidí, kteří těmhle myšlenkám jsou skloní a to máte v jakýmkoliv státě, takže samozřejmě jsou i tam, ale je to jako naprosto marginální skupinka a navíc takové jako, že mi ten ukrajinský i u těch neonacistů, který opravdu jako byli takový se tam potkal, tak stejně byl jako, že v tom osobním styku mi přišli, že jim jako
jako, přesně jako nevadí ani nikdo, kdo třeba je jiný barvy pleti, pokud prostě s nima chodí na fotbal. No. Což jako je trošku rozdíl oproti tak jako klasický představě nacisty. Já bych tady jenom jakoby doplnil obecně, ještě když se tak o tom bavíme, tak a on to trošku, Matyáš vlastně už jakoby v závěru naznačil, tento typ lidí, jo, kteří mají rádi kontaktní sporty, úpolový sporty, mají rádi zbraně a podobně, přitahují nejenom dobrovolnické prapory formované na nějakém nacionálním základě, ale i normální regulérní státní armády ve všech zemích světa. Jo, tady, jo, tento typ lidí prostě ve větší míře, samozřejmě mnozí, kteří začnou tu kariéru jako fotbaloví chuligáni, tak do té armády nevstoupí, protože nemají čistý trestní rejstřík, že jo, a když přijdou na tu vojenskou zprávu, tak je prostě to jako by spoustu takových příběhů, prostě do té armády nebyli zatím kvůli svým hříchům mládí, jo, to je, ale to je naprosto jakoby běžná věc v jakýkoliv jako společenských zřízeních, jakýkoliv státech a podobně, že tento typ mužů, stále více asi i žen, přitahují jakékoliv prostě ozbrojené formace a naopak, a to je tedy můj osobní názor, to jsem třeba kolikrát právě s Mirkem Marešem o tom debatoval, že je podle mého názoru ideální, když je podchytí právě stát. Jo? Když skutečně podchytí státní ozbrojená složka, kde jsou pod kontrolou, kde ten stát je může formovat, kde nad ním má samozřejmě potom i určitou jako kontrolní, represivní pravomoc a podobně, než je nechat volnému trhu. Tak jak se, když teďka úplně odbočím, stalo, a v tom tedy, ač tedy přesvědčením antikomunista jsem byl vždycky pragmatik, když rozpustili ještě poté, co potlačovali Leopoldovskou zprávu ty červené barety, tak drtivá většina z nich skončila potom na druhé straně zákona, protože šli dělat tu práci, prostě kterou stát je. Byli studenti v 89., tak se celé řadě z nich zbavil. Naprostá většina skončila u Starky, u Zpěváka, u Mrázka, ostatně Pavel Šeritr, ta poměrně dobře známá postava, mimochodem velmi proruský a prokomunisticky orientovaný člověk, tak je přesně tady z tohoto typu člověk, který tu práci bude dělat pro kohokoliv. Ještě jedna kratičká poznámka, ale když jsem natáčel na židovské obci v Kyjevě, tak jsem se jich ptal, no a tak co ten Azov? A oni říkají, no tak občas je to takový zvláštní, ale proti Rusům boví dobře. Děkuji moc krát. Já z mé strany teď padne poslední otázka, pak se budu těšit na dotazy z publika, ale myslím si, že musí zaznít ještě jedna věc i vzhledem k takové té teď pseudo kauze posledních dnů. Asi jste slyšeli jméno Matyáš Bulíř a tady ty záležitosti, které kolem toho jsou, pokud náhodou ne v jedné větě řeknu takový zvláštní hoch, který prostě odjel na Ukrajinu, natáčel tam svá videa a vlastně ta videa prezentoval jako neposílejte žádnou pomoc, tady všechno rozkradou, stejně bojují prostě starými zbraněmi, žádná západní pomoc tady není. Pak to teda dopadlo podle mě ne úplně jako dobře, prostě dostal na pusu, vrátil se zpět do České republiky, taková prostě pseudokauza sociálních sítí, ale v této souvislosti jsem se dívala na Matyášův Twitter a ocituji. Matyáše Zrna. Tam jsem našla. Nevím, tahle válka je na mě už nějak moc sci-fi, ale uznávám, že pro kluky, co vyrostly na počítačových hrách, je to o něčem jiném. A byl tam záběr muže, který vlastně přes takovou virtuální realitu řídí dron. Takže zdá se, že tedy nějaká technika moderní se tam dostává. Já jsem si říkala, že to by mohla být taková poslední věc. Vlastně ta moderní válka, vedená opravdu prostě virtuální realitou, drony, válka na dálku, kdy vlastně svého protivníka nevidíte, tak to vlastně na oba dva pány, ten posun vlastně ve válečném konfliktu, kdy na jednu stranu vidíme v podstatě opravdu válku roku 43, a na druhou stranu prostě vidíme věci, které jsou podobné science fiction. No, je pravda, že jsem slyšel v jednom jako pěkné debatě, kdyby se teďka přesunuli do přelomu roku 43-44, tak ta fronta se vede v podstatě na stejném území a že kdyby jsme probrali, vytáhli z hrobu jako Manštajna a Žukova, tak by jim trvalo tak 2-3 dny, než by jako zjistili, že ty kanóny střílejí trošku dál a ty letadla lítají rychlejš, ale v zásadě jako by byli schopni po 3 dnech jako ty armády vzít do rukou a nic moc zásadního se jako nezměnilo z hlediska nějaký taktiky těch jednotek.
Ale je pravda, že ty drony, ty jsou teda rozdíl. To je něco, to je jako zásadní změna. Protože jako ty drony způsobují to a upozorňuji, my všichni žijeme představou, ne, všichni nežijeme představě, ale mohli bychom žít představě díky sociálním sítím, že jako Ukrajinci mají drony a furt házejí ty granáty na ty Rusy, co se kačejí v těch zákopech. Jo. Ale upozorňuji, že Ukrajinci mají, že Rusové mají také drony a také mají granáty a také hází na Ukrajince, co jsou v zákopech. Jo. A navíc mají Rusové velice efektivní prostředky radioelektronického boje, kterými jsou schopni, mají jich víc a mají lepší než Ukrajinci, kterými jsou schopni ty drony jako rušit. A ten dron způsobuje, že vy už opravdu nemáte, jako ta válka je vždycky nebezpečná na první linii a okolo ní, ale v každé té válce se jakoby snižuje ta vzdálenost, kdy je ještě možné být bezpečí. Jo? Když jste byli pěšák někde třeba z americké občanské války, tak když jste byli 500 metrů za frontou, za zákopem, tak jste si mohli rozdělat oheň a být celkem v klidu, protože na vás nikdo nedostřelil, neviděl vás a tak dále. Jo? To se samozřejmě jakoby měnilo postupně, jo, už když jste byli, za to, že se to je války, no tak jste si žádný oheň nerozdělali, ale pořád ještě, když jste byli zalezlí v zákopě, tak vás nikdo neviděl. Jo. A teďka už prostě vás vidí všude a zhruba do těch 20 kilometrů od fronty na vás může ten dron navést palbu dělostřelectva poměrně přesnou, a ten dron, jinak je to nějakých jako 4-5 kilometrů, je schopen ty běžné drony jako unést ten granát třeba, který na vás hodí. To znamená, že vy žijete pod jako násobně větším stresem ještě, jako že ta válka je už takhle jako extrémně stresová záležitost. Ten voják třeba jako v podstatě, pokud nejste takový ten, jak by řekl doktor Honzák, pozitivní psychopat, který to zvládne, tak normální člověk celá ty intenzivní bojové operace nevydrží díl než 14 dní, to je úplný maximum. Jo. Ty vojáci proto oni musí rotovat, každý 2-3 dny rotujou, aby prostě nezešíleli. A tam musí rotovat chytit 20 kilometrů, proto jak je jako spotřeba vozidel a tak dále, aby se dostali někam, kde můžou relativně normálně žít, tam jsou 2 dny a zase jdou zpátky jako do pekla. Ale když jste na frontě, tak prostě ten dron a i těch několik kilometrů za frontu způsobuje, že nemáte, prostě nikdy nevíte dne ani hodiny, nemůžete si být jistý ani teda ze zhora, není to slyšet, není to vidět, jo, nebo je to slyšet, když to je blíž, ale hodně dlouho to není slyšet a pak to najednou padne. To znamená, že to je jako mnohem víc stresující záležitost, vy musíte být neustále někde ve skrytu, aby to nebylo vidět. Když to má termovizi, tak je schopno to zjistit, že máte venku třeba Starlink, který sice máte zamaskovaný, ale vyzařuje teplo a podle toho vás jakoby najdou. Jsou schopní, a když jedete autem, tak ten dron pošle souřadnice a tam už někdo vypočte, že auto, které jede touhle rychlostí, tak za minutu 30 sekund dojede do prostoru, který máte nastřelený minometem, prostě ráže 82 mm, kterým řeknete, že když to prostě za minutu pošlou, tak to tam za tu dobu dopadne a sejme vás to. Je to jako opravdu to mění to, že nemáte, že i tak řídký okamžiky nějakého oddechu, klidu a relativního bezpečí, který máte i na té frontě, tak se vlastně úplně vynulovaly a jste pořád pod drobnohledem a myslím, že když jste s těma operátorama dronů a oni to sledují na tom monitoru, tak je to jako neuvěřitelné a teď tam vidíte, oni zazumují, vidíte toho člověka a teď jako nevíte, jestli na něj pošlou granát nebo nepošlou, pak vám řeknou, že teda jenom jeden, takže nebudou plejtvat teda, jo, takže ho nechají žít, jo, a řeší, jestli tam jsou někde nějaký jiný, teď ty zákopy vypadají úplně opuštěně, protože oni jsou zalezlí a opravdu jako se bojejí vylíz prostě jako se i vyčůrat, protože jakmile by někde ty drony spozorovaly větší aktivitu nepřítele, tak to tam pošlou. Takže z tohohle pohledu je to opravdu jako výrazná změna. Dobře, já moc krát děkuju za odpověď na poslední moji otázku. Dostanete samozřejmě možnosti na dotazy z publika, ale ještě než to rozmělníme dotazy z publika a pak přejdeme do nějaké prostě tady diskuze u piva, tak jste možná zaznamenali, že máme na vás ještě jednu takovou drobnost a sice rádi bychom vám představili naši novou knihu, která by vás mohla zajímat. Prokletí impéria, ruská lež, je to novinka, kterou jsme vydali, je to záležitost editorská, já a tady František Mikš jsme sestavili články, které vycházely právě v našich kontextech a které vlastně popisují
ruskou realitu. Vlastně to, že máme tendenci, když říkám máme, myslím, západní Evropa má tendenci Rusko vnímat jinýma očima, jiným prizmatem. My jsme se pokusili sebrat takové texty, které vlastně to narovnávají. Ta kniha byla nebo je primárně určená ve své anglické verzi pro Evropský parlament, kde se nám jeví, že jsou ještě lidé, kteří tu realitu nevidí úplně tak, jak ji třeba vidíme my po zkušenosti, kterou jsme si prošli. Prostě čím dál jste od Ruska, tím více máte tendenci ho brát jako stát prostě adekvátní tomu, jak uvažujete vy, čili stát, kde prostě pokud se obchoduje, tak se neválčí a podobně. Takže tolik naše kniha, pokud byste měli zájem koupit, tak vzadu je možnost a samozřejmě je tady za sníženou cenu, takže to je nabídka z naší strany. A stejně tak se tam můžete koupit i kontexty. A to už je vlastně z mé strany poslední věc, kterou jsem vám takhle chtěla nabídnout a ukázat. A teď už poprosím Elišku, která už je nachystaná, a poprosím dotazy z vaší strany. Dobrý večer. Já bych měl asi otázku spíš na pana doktora Šmída. Na začátku jste mluvil o Donbase a že vlastně tamní obyvatelstvo je proruský a tak podobně. Myslíte, že Ukrajina, až válka skončí a snad dobře pro Ukrajinu, bude muset to obyvatelstvo nějakým způsobem odsunout, jako se to dělalo třeba u nás? No, já jsem určitě neřekl, že je proruský, nebo respektive takhle. Řekl jsem, že se to dramaticky změnilo za těch 8-9 let. A jestliže v tom roce 2014 toho Vladimíra Putina s tím jeho ruským mirem, byť já s tomu samozřejmě nemám nějaká tvrdá sociologická data, ale ty trendy se dají jako vysledovat a i v nějakých jakoby v těch mikropříbězích okolo těch mých příbuzných a tak dále. Jestliže v roce 2014 toho Vladimíra Putina ten ruský svět bylo ochotno jakoby vítat obrovské procento té populace, které bych jako u spousty z nich ani neřekl, že je ruské. Jo, to je ruskojazyčné, což je jakoby hrozný mix prostě lidí jakoby z nějakého jako etnického původu, samozřejmě nechme teďka stranou úplně zase jakoby to pojetí té etnicity, prostě mix jako Rusů, Ukrajinců, Řeků, co jsou jako spíš homosovětikus do značné míry, co na tom Donbase vzniklo díky těm různým prostě posunům, hladomoru, jo, důsledkům druhé světové války, takovouto klasickou příchodem za prací, že jo, do těch uhelných regionů, prostě za celkem solidně placenou a tak dále. Ale jestliže tady tito lidé v tom roce 2014 toho Vladimíra Putina s tím jeho projektem byli ochotní vítat ve velké míře, tak v roce 2022 už tak nebylo. Už to brali jako zradu. Ti, kteří v té době ještě očekávali jako zradu, ruský mír nepřišel, o svůj život na Donbase přišli, museli se rozprchnout. Většina z nich třeba i proti své vůli a neměli vlastně pořádně kam jinam jít než na Ukrajinu, prostě dál do lobby Ukrajiny, většinou do Kyjeva a podobně. A tu podporu to do značné míry jakoby ztratilo. Jo? I u těch lidí, kteří ještě v tom roce 2014 bych oni řekli, jo jasně, to jsou proruští lidé, jo? Pro moskevští, pro putinští. Jo? A jestliže ta reeskalace, která začala v tom loňském únoru, něčemu zásadně pomůže, tak je to jakési jakoby dotvoření toho ukrajinského národa, ten nation building, který často se upevňuje prostě v takových jakoby dějných kataklizmatech, jako je válka, tak u toho ukrajinského národa to nyní, a to své ukrajinství si uvědomila celá řada lidí, kteří ho nikdy neřešili, kteří nikdy si tu otázku nekladli, kteří neumí třeba ani ukrajinsky. To, že někdo nemluví ukrajinsky, neznamená, že se necítí Ukrajincem. Já vždycky velice ráda vám příklad z Iry. Máte celou řadu Irů, kteří gelsky nebo irsky vůbec nemluví. Mluví jazykem toho kolonizátora, toho zlého souseda angličtinou, ale cítí to své irství prostě pořád. I třeba v páté generaci, dokonce ještě mimo britské ostrovy, někde tam v Massachusetts nebo v New Yorku. Jo? Takže i to, že někdo mluví rusky, vůbec neznamená, že je Rus, jo? Nebo že se tak pojímá. Já jsem teďka mimochodem dneska je ten Jura Duť. Možná znáte, opoziční novinář, dělá takové velké rozhovory ruský, tak ten tvrdí, já se cítím, no tak já jsem jako rodem Ukrajinec a takovým jako nějakou sebeidentitou jsem Rus, jo, ale Rus, který zase na druhou stranu
Jo, protože taky ne každý, byť to procento teda těch lidí, kteří tu válku v Rusku podporují, je obrovské a to číslo je smutné, tak pořád je tam nemálo lidí, byť celá řada z nich taky jako emigrovala, ale i zůstali, kteří tu válku nepodporují. Jo. A jakoby představa nějaký jako, no, přesunů obyvatelstva tam samozřejmě nějakým, já nevím, jak ta válka dopadne, jo, jako z teritoriálního hlediska. Jaký, jestli Ukrajina dokáže obnovit svoji teritoriální integritu, já bych jí to strašně přál, ale zase nějak zásadně optimista taky nejsem. Jo. A jako to samozřejmě těm jakoby přesunům toho obyvatelstva tam do značné míry bude docházet spontánně. A navíc i dnes, a já si myslím, že Matyáš Zeno to asi... když byl těch, jakoby, a spousta humanitárních pracovníků, co tam mezi potvrdí, spoustě těch lidí, jako v těch vesnicích a městech je to jako celkem jedno. Jestli jako budou pod Zelenským nebo pod Putinem, jim se nelíbí, nebo dokonce i ti, kteří tím trpí, tak jsou pořád, ještě jsou tam ti, kteří jakoby čekají ten ruský mír, jak jeden můj kamarád jako říkal, no tak oni čekali Čajkovského, tak přišel jim Wagner teda, jo, okolo toho Bachmutu a podobně, jako cynicky trošku, ale jako pořád to tam je, takže spousta lidí, to jsou takový ty jako survival oriented people, lidi, kteří chtějí jenom přežít. Jo? Ať je zase klid, ať prostě můžou koukat na televizi a popíjet prostě hurilku, samohonku nějakou. Ale jakoby nějaký, jako představa, že Ukrajina obnoví teritoriální integritu v plné výši a bude odsunovat prostě miliony lidí, jak my jsme to udělali v 45. to rozhodně neočekávám. Tak jakoby takovému nějakému podobnému modelu situace tam nedojde. Jestli vám to takhle stačí. Dámy a pánové, já se jmenuji Roman Vašina, já mám na vás takový dotaz, že se pohybujete v těch oblastech, není riziko, že pokud Putin a jeho armády nevykrvácí na Ukrajině úplně do konce, že by se mohlo stát taky, že by ty názory toho Kremlu, že jsou velký stát a tak dál, že by chtěli anektovat ještě další státy, které jsou kolem, ve kterých by mohli využít taky toho, co jste teď říkal, že někteří lidé se pokládají za Rusy a tak dále, že by je chtěli zachraňovat. Myslíte si, že by mohlo tohle nastat, nebo to riziko už asi není? Děkuji. Tak nemyslím si, že by to bylo Putinovi úplně vzdálené. Ostatně Peskov sám říkal, že ideální by byly hranice z doby Mikuláše II., takže to jsou hranice, kde součástí Ruska byla třeba i Varšava. A samozřejmě po Baltí a tak podobně a Finsko. On sám s oblibou mluví o Petru Velikém a Kateřině Veliké, takže já myslím, že v jeho těch jako vlhkých imperiálních snech si myslím, že to není vůbec vyloučeno, ale zároveň, když ta armáda má dost co dělat, aby udržela to okupované území na Ukrajině, tak zjevně nebude mít dost sil na to, aby zahájila operaci vůči jiným státům. Ta místa, která myslím si, že pro Rusy by přicházela v úvahu, já si dovedu představit, že by někde u Narvy mohli vyvolat nepokoje místních Rusů třeba a tak podobně, ale jako viděli, že ta reakce na to je určitě silnější a pevnější, než očekávali. Jejich armáda je vyčerpána, prestiž Ruska je výrazně nižší, což bylo krásně vidět na vztahu, který k Rusku nyní mají středoazijské státy, které vždycky byly na Rusku do značné míry závislé a velmi opatrné vůči Rusku. Takže to v tuhle chvíli vidíme jenom jako ve sféře nějakých imperiálních snů, ale nikoli v reality. Já bych jenom doplnil, že tam ostatně možná jste i zaznamenával, protože to proniklo i do českých, jakoby do českého zpravodajství. A když zmiňoval Matyáš tu střední Asii, tak třeba ve vztahu Kazachstánu, že jo? A skutečně ty, jako celý ten severní Kazachstán a ty hranice, ty severní hranice Kazachstánu jsou jako hranice, které nemají nějaké jako hluboké historické tradice nebo něco. A byť to procento ruských obyvatel v Kazachstánu už není tak dramatické, jak bylo po rozpadu Sovětského svazu, tak na severu, okolo Pavlodaru a podobně, to jsou pořád jako hlavně etničtí Rusové. A tady tyto otázky a tady tyto jako, a z ruské strany taky ty výkřiky, že tady taky můžem tam jakoby probíhaly už i po zahájení té loňské invaze na Ukrajinu
ale je pravda, že skutečně jakoby ten zastrašující potenciál je nižší teďka mnohem, protože jakoby ta ruská armáda prostě na Ukrajině ukázala, že není v nejlepší kondici. Ona není tedy tak, to taky trošku navážu, to plně souhlasím, ona není tak tragická, jak jako někdy to bývá popisováno. No, strašně záleží, na kterém úseku fronty k tomu dochází, jaké jednotky jsou tam dislokovány, ale jednali se třeba o profesionální vojáky nebo příslušníky výsadkových vojsk, případně námořní pěchoty, což bývá obecně považováno za ty elitní části ruských ozbrojených sil, tak to jsou velmi jako tvrdé střety, kde ty Ukrajinci skutečně jakoby čeli jakoby profesionálnímu protivníkovi. Jo, takže v tomto ohledu ta prestiž, ale co mě ukázalo, že skutečně ta jakoby mocenská prestiž Moskvy, Putina, potažmo jako v tom postsovětském prostoru upadla, tak bylo, když Nikol Pašinjan, premiér Arménie, jako maličkého státu, který je fatálně závislý v mnoha ohledech na Ruské federaci, především v ekonomické sféře, tak mu tam u nějakého toho protokolu řekla, tohle já ti nepodepíšu. A Putin tím, jestli možná jste to viděl, jaký praštil prostě s takhletou tuškou, jo, prostě ten, jakoby ten premiér té formálně 3 milionové, reálně 2 milionové Arménie, kdy půlka toho národa prostě je v Moskvě nebo v jižním Rusku, protože tohle já ti nepodepíšu. A já jsem říkal, aha, jo, takže jako, oni už se tě nebojí tolik Moskvo, v těch posledních 25 letech, 4 letech reprezentovaná Putinem, tak jak dřív. Jo, takže ten jejich jako něco jiného je přání, a něco jiného je jakoby kondice a reálný ten mocenský potenciál skutečně nějaké ty své imperiální síly realizovat. Ať je to v Pobaltí, kdyby to samozřejmě to riziko, protože všechny tři pobaltské země jsou členskými zeměmi Severoatlantické aliance, tak tam samozřejmě ještě jakoby tady tento rozměr, tak třeba ten Kazachstán. Jo. Bych jenom doplnila Moldavsko. Teď v posledních dnech jste vlastně asi všichni sledovali, že snaha, vlastně, která tam proběhla a nerealizovala se, takže je vidět, že vlastně ani na takovou opravdu nevelkou zemi, jako je Moldavsko, to vlastně nestačilo, takže asi opravdu ta prestiž poklesla výrazně. Další dotaz? Tak, dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat Matyáše Zrna z hlediska té invaze těch Rusů. Teď se vlastně vypráví celou dobu o protiofenzivě Ukrajiny, že jakoby během jara má nastat protiofenziva Ukrajinců a teď to přijde. Podoljak říká, že do měsíce a půl zaútočí a že přetnou někde na Melitopol, na Berdiansk nebo na Mariupol, přetnou vlastně ten průchod na Krym. Jak vy to vidíte, když jste tam na té frontě byl teďka v poslední době, je to reálné, nebo mají na to vůbec Ukrajinci, aby to dokázali, aby vlastně přetli? Já si myslím, že to je ta základní strategická idea Rusů, kterou oni měli, když zaútočili na Ukrajinu, je vlastně vytvořit koridor na Krym. To byla jejich základní jakoby idea. Mají na to Ukrajinci, aby to dokázali, aby ty Rusy prostě od toho Krymu odřízli? Má na to ukrajinská armáda? Děkuji. No to je otázka. No. Nejjednodušší odpověď byla nevím, ale když to trošku rozvedu, tak jako v zásadě je taková teze, že Ukrajinci rafinovaně vážou a ruské síly u Bachmutu, sami tam mají spíše menší množství sil a nechávají tam ty Rusy vykrvácet a zatím jako budují jednotky, které vyzbrojí tou západní technikou, která přichází, cvičí a s těmito jednotkami zahájí nějakou protiofenzívu. Je to taková variace na Stalingrad, jo, kdy taky Sověti tam nechávali, řekněme, minimální síly, které vázaly 6. armádu a zatím budovali v zázemí jako obrovskou armádu, která pak provedla ty obklíčovací ty kleště. No, tak to je optimistická varianta. No. A pesimističtější nebo realistická varianta je, že to jako tak úplně být nemusí, že v Bachmutu krvácí Ukrajinci taky, byť nevíme jako v jakém poměru. A jestli jakoby mají
sílu na to, na ten průlom, já zkrátka jako nejsem úplně schopen zhodnotit, protože my tam přece jenom, jako i když tam jsme, tak my vidíme jako okolo sebe pár věcí a to nemusí znamenat, že jo, ta armáda je obrovská, v jedné jednotce všechno funguje, v druhé je úplný bordel, někde jsou vojáci vycvičení, jinde mají za sebou týden výcviku jenom a pošlou je na frontu a tak dále. Takže strašně těžký to hodnotit. Ale víme, že Rusové tohle očekávají, že vytrvale jako budují obranu, jak teda především ze Záporoží a z Dnipropetrovské oblasti, takže to velice usilovně opevňují, že tam kladou obrovská minová pole, což je velmi, jako, velmi důležitý faktor obraný, že to je jednoduché, mají toho spoustu. A zároveň víme, že vycvičit armádu jako trvá nějakou dobu. Lidi mají často jako mylnou představu, že stačí, aby se vojáci naučili jezdit tím západním tankem a to jako stačí, ale to je to, ta jednodušší část, jo, vycvičit vojáka nebo vycvičit osádku tanku. Mnohem složitější je secvičit ty jednotky, tak aby se nedělo to, co se jako opakovaně děje, že jedna brigáda někde útočí, ale ta druhá, která měla útočit zleva, tak neútočí. Nebo že má přijít dělostřelecká podpora a ta nepřijde, nebo to padá někam jinam. Jo. Nebo že jim prostě selže týlový zabezpečení. A to je to, co se opakovaně jako dozvídáte. Není se tomu co divit, armáda expandovala násobně od začátku války a kde jako sebrat vycvičený důstojníky, kde sehnat prostě fungující řetěze zásobování a tak dále a tak dále. Připomínám, že třeba v Bosně byla bosenská armáda schopna provádět jako větší operace několika brigád až po třech letech války. Jo. A Chorvatům s tím museli pomáhat Američani, jo. A plánovat jim to. Jo. To je extrémně složitá věc, to je skutečně jako majstrštyk taktiky, jako být schopen provést operaci, který se účastní třeba jako desítky tisíc lidí. A jako nemyslíme si, že ukrajinská armáda je Wehrmacht z jara 1940, jo, že prostě pronikne jako nůž máslem nějak ruskou obranou. Jo. Takže já se jako... No já tomu rozumím. Já tomu rozumím a samozřejmě tlačí je čas, jako, ale je to velký vyvažování, kdy na jednu stranu víme, že musíme s ohledem na vlastní veřejné mínění, s ohledem na západní veřejné mínění, s ohledem na ochotu západu pomáhat, která nemusí být tak velká jako to, ale zároveň potřebujeme čas prostě ty vojáky připravit, aby to neskončilo nějakým masakrem, což by bylo pak jako ještě horší. A samozřejmě ten čas hraje i pro Rusy, že oni taky cvičí ty své vojáky, oni tam nevrhli všechny ty mobilizovaný z podzimu, taky si část nechávají a cviče je a budují tu obranu. Takže to jsou jako velký dilemata, který má ukrajinský politický i vojenský velení a já jako jim je nezávidím, nejsem schopen říct, co, jak se rozhodnou, prakticky určitě nějakou ofenzívu provedou, ale kde přesně, jak a jestli to bude úspěch anebo masakr, to zkrátka nevím. Další dotaz. Jo. Krásný dobrý večer. Já mám dvě otázky. Budu rád, když mě zodpovíte oba dva. Ta první otázka možná bude přece trochu více cílená na pana doktora. Mě zajímá vlastně budoucnost, ale nezajímá mě až tak úplně budoucnost toho konfliktu, jako spíš budoucnost vlastně té Ruské federace a konkrétně to Putinova režimu. Já vím, že to je taková otázka, kterou mají akademici velice rádi, ale i tak by mě zajímalo, jaký třeba v tom vidíte scénáře, jak třeba, jakou šanci nebo sílu ten putinovský režim má a i když opomíneme teda ten režim jako takový, tak jakou vlastně tu šanci má potom ta Ruská federace jako taková, protože my víme, že tady ten stát stále bude, ale otázkou v jaké bude podobě a co to vlastně bude znamenat pro ten okolní svět. A ta druhá otázka, mě díky tomu, že tam vlastně máte kontakty, rodiny, přátelé, mě by zajímalo, jak vlastně ty Ukrajinci vnímají prezidenta Zelenského, protože my ho nějak vnímáme tady na západě, ale on možná může být úplně jinak vnímaný uvnitř té Ukrajiny, tak mě zajímá nějaká vaše vlastní zkušenost. Děkuji. Tak co se týče toho putinského režimu, vzhledem k tomu, on ten režim je docela, jako je personalizovaný, je spjatý hodně s tou osobou Vladimíra Putina, ale jako označit to zase za nějaký sultanismus,
typu, já nevím, Husajnovského Iráku nebo Duvaliverova Haiti, to úplně ne, to už spíše ten čečenský subrežim kadyrovský má tady tento charakter. On ten režim klidně může přežít i bez Putina, tudíž nakonec. Jo? Byť samozřejmě s určitými nějakými dílčími úpravami, protože to je režim především čekistický. Že jo? Když to řeknu trošku z nadsázkou, to znamená, je to jako režim, který tady nějaké ty dvě dekády více budují lidé, kteří byli spjatí především s tajnými službami Sovětského svazu a lidi prostě okolo ní navázaní. A ten systém je velice jako robustní, jo, ten režim. Takže představa, že Vladimír Putin umře, jako často tak jako proniká, jako jistě médií, umře třeba, jo, nebo prostě umře, může umřít, jemu 70, že jo. Nevypadá úplně v kondici, skutečně, tam některé ty jako záběry ukazují, no a lékařská věda taky dokáže zázraky dnes, takže on v nějakém stavu může tady být, ale prostě až nebude, jo, tak to vůbec, jakoby vůbec neznamená, že ten režim zmizí, nebo že nastane prostě, že se okamžitě objeví nějaký nový lídr, který okamžitě jakoby prostě provede prozápadnější politiku, nebo prostě kompromisnější a tak dále, to je bohužel naprostá iluze, to tak prostě nebude. Tam může být samozřejmě postava i mnohem ještě rigidnější, já nevím, generačně to asi úplně není pravděpodobné, protože on je, myslím, že ještě o rok starší než Putin, a třeba osoba typu Nikolaje Patruševa. Představa jako, že Nikolaj Patrušev povede jakoby jinou politiku, zahraniční, méně expanzivní, méně a vnitřní také, že ten režim jako se nějakým způsobem liberalizuje, je spíše iluzorní. Jo? Moc jako mi nedám na takové ty mediální zkratky, Ramzan Kadyrov se nikdy, i když se uzdraví možná, tak se nikdy jakoby prezidentem Ruské federace nestane. To je prostě i vzhledem jako k jeho etnickému původu a tak dále, jako úplně opravdu vyloučené. To prostě, to jsem ochoten sladit celý svůj majetek, že to tak nebude. Hodně se objevuje taky v médiích, že by mohl Vladimíra Putina nahradit Evgenij Prigožin, šéf. To je samozřejmě postava, která jakoby je hodně teďka v popředí, ale představa, že tento jako typ člověka, takový jako polooligarcha, polokriminálník a svým jakoby původem, řekněme, sociálním, je to v podstatě člověk jako zločinec, jo, je to z toho Blatnovo míra, jak oni říkají, tak je to také jako velmi málo pravděpodobné, takže osobně si myslím, že ten režim spíš vygeneruje jakoby, jo, z toho prostě zázemí těch lidí navázaných na ty bezpečnostní složky, ty vnitráky, jo, ty KGBáky, jo, to je ještě zase jiná vrstva těch siloviků, než je třeba armáda. Oni se mezi sebou jakoby historicky nemají moc rádi, tam ta rivalita je velmi silná, především už od bolševických dob, ale možná spíš už trochu i z carských. A ten režim nějakým způsobem bude pokračovat dál. A co se týče jako toho státu, samozřejmě velice, velice jako často teďka pronikají, a on je trošku takový wishful thinking, mně to přijde, jo, o ty zprávy, že by se Ruská federace mohla rozpadnout. Ono samozřejmě ten potenciál je. Dokonce celá řada těch jakoby separatistických projektů, které minimálně existují v tom virtuálním prostředí, tak není vedena jenom z etnicky odlišných oblastí, jako je Severní Kavkaz, Jakutsko, Buriatsko a tak dále, ale já jsem dokonce zaznamenal určité jakoby náznaky takového toho separatismu, který je antimoskevský, řekněme, a proniká až jakoby do, řekněme, ruského středověku nebo raného novověku, takový ten pskovský, tverský, ještě když byla ta novgorodský a podobně, jo, ale to jsou případně potom teda sibirská, tam jakoby pod tou sibirskou vlajkou kolčakovskou, tam už několik jakoby takových uskupení trošičku jakoby ideálnější, než jsou ty pskovské separatismy, se objevilo. Ale tam skutečně jediným opravdovým potenciálem, kde by mohla být narušena ta teritoriální integrita Ruské federace, je opět a zase jenom ten Severní Kavkaz. Jo? Vzhledem k té tradici toho jakoby antiruského jako odboje, k té odlišné etnické, náboženské afinitě a tak dále. A co se týče toho pana Zelenského prezidenta, bych asi Matyášovi nyní předal slovo, pak když tak doplním. Tak, i k tomu Rusku teda ten režim nejeví žádné známky eroze, ale na druhou stranu někdy na podzim 1916 by taky nikomu nenapadlo, že do půl roku bude car svržen a Rusko se rozpadne ve víru občanské války, takže kdo ví. No a k Zelenskému. Zelenského vnímají Ukrajinci vesměs pozitivně.
velice často jsem se setkal s tím, že říkal, já jsem ho třeba nevolil, ale jako musím říct, že dobrý, ale musíme jako chápat, že jako na Ukrajině to není, jako, že je to prostě rozdílný od Ruska, není tam žádný kult osobnosti, jo, že by tam byly jako nějaká adorace Zelenského nebo takhle. Berou ho jako takového, jako ano, to je teďka náš lídr. Politické strany na Ukrajině nehrajou nějakou moc velkou roli, takže tam je to hodně jako o těch osobnostech, ale jako mluví o něm bez nějakého jako patolízalství, bez nějakého jako obdivu zvláštního, takhle jako dobrý, je to teďka lídr, nebudeme ho kritizovat, teďka je válka, všichni se prostě musíme sjednotit, bez ohledu na to, jestli jsme ho volili nebo ne, ale tím to tak nějak jako končí. Je to takové jako civilní vůdcovství, což myslím, že i Zelensky poměrně cíleně se snaží tou svou, tím svým PR tomu vycházet stříct. A můj pohled na hodiny, dělám to nerada, protože vidím, že dotazů bylo ještě hodně, ale máme nějaké povinnosti vzhledem i k technice a podobně. Já si dovolím to nyní ukončit. Samozřejmě nic nám nebrání pokračovat tady u piva v rozhovorech, ať už s pány, věřím, že se ještě chvilku zdrží, nebo mezi sebou, ale dovolila bych si tu oficiální část nyní ukončit. Moc se také loučím s těmi, co nás sledovali online. Děkujeme za pozornost a samozřejmě vám tady v sále přeji krásný večer a věřím, že nás zase navštívíte, budete sledovat, budete číst na 6 články a budu se těšit na shledanou.